Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych vás srdečně přivítala na závěrečné konferenci projektu Upskilling, který je realizovaný Národním pedagogickým institutem České republiky. Moje jméno je Zuzana Hanáková a budu vás dnešní konferencí provázet. Navzdory tradici se setkáváme v této online podobě a máme k tomu jeden velmi dobrý důvod. Je to pohodlnější, je to dostupnější, takže se můžete v klidu usadit doma nebo tam, kde zrovna se nacházíte a v klidu celou konferenci sledovat. V této souvislosti bych vám ráda připomněla, že tato konference je streamovaná na YouTube a vy jste dostali do vašich e-mailových schránek odkaz, takže konferenci můžete sledovat i ze streamu, a nebo na obrazovkách také vidíte QR kód, který můžete v případě jakýchkoliv technických problémů využít. Celá konference tady ze studia je nahrávaná a po skončení dnešního vysílání dostanete do e-mailu odkaz a můžete si konferenci v klidu znovu shlédnout ze záznamu. Pokud budete mít během celé konference nějaké otázky, a my budeme velmi rádi, využijte prosím k tomu chat a my v průběhu té konference budeme otázky shromažďovat a na konci některé z nich vybereme, přímo tady ve studiu je zodpovíme, a ty, na které se nedostalo, nebojte, bude na ně odpovězeno písemně, takže žádná otázka nezůstane bez odpovědi. Dnešní program je rozdělen do několik kratších bloků a také dvakrát budete přepojeni nebo budete v sekcích, kterým si řekneme něco později. Konec konference je plánovaný na 13. hodinu. V tuto chvíli je to ode mě všechno. Já věřím, že si tento čas užijete, že to pro vás bude užitečné, a ráda bych předala slovo hlavnímu manažerovi projektu Upskillingu, panu Miroslavu Procházkovi. Děkuji. Hezké časné dopoledne, dámy a pánové. Já jsem moc rád, že jste si našli trochu času a ty následující zhruba 3 hodiny strávíte s námi, když si budeme povídat o dalším vzdělávání, o národní soustavě kvalifikací nebo o kvalifikacích. Slovo kvalifikace, je to vlastně vůbec důležité, to mít kvalifikaci? Já mám rád, když to někdo dokáže vyjádřit stručně, jasně, pregnantně. Proto mám rád ten výrok, který tady vidíte. Srdce ženy je nestálé. Stálá bude vaše kvalifikace, až si ji zvýšíte. A tak mě napadlo, že se vás zeptám, jestli víte, kdo je autorem toho výroku. Není to klasický kvíz, nemáme tady technické nástroje, abyste mohli normálně hlasovat, ale zkuste nad tím zamyslet nebo mi třeba napsat svůj názor do chatu. Tak co myslíte? Je to Jiří Voskovec ve hře Osvobozeného divadla z roku 1938, nebo Jiří Suchý v Semaforské hře Sekta z roku 1965, a nebo Jan Vodňanský v písničce Pověz miláčku v představení s úsměvem Idiota z roku 1968. A nebo nakonec Petr Vopěnka v roce 1990 těsně po svém nástupu do funkce ministra školství. Tak zkuste se nad tím zamyslet. Teď už víme, že kvalifikace jsou důležité. A další vzdělávání, o kterém si taky budeme povídat, jedním z nástrojů, jak ty kvalifikace získat. A otázka je, jestli Češi se vzdělávají dostatečně. Jestli ta účast na dalším vzdělávání je dostatečná, když si na něco chceme udělat názor relevantní, tak, a ten jev je kvantifikovatelný, tak je dobré znát nějaká data. O datech bychom se mohli bavit celou konferenci, to nebudu dělat, já jsem vybral 2 stručné příklady. Ten první obrázek, to jsou míry účasti na dalším vzdělávání v poslední dekádě v České republice, to je ta dolní čára, a v průměr Evropské unie, to je ta horní čára. Je to jednoduché. Kromě toho prvního roku v té poslední dekádě, kdy jsme byli právě na průměru Evropské unie, tak pořád více nebo méně zaostáváme. Je tam dobře vidět ten covidový gap v letech 2021, který byl tedy, ten propad byl u nás větší než v průměru Evropské unie, a naopak ten návrat je pomalejší. Výsledné číslo v roku 2022 pro nás, pro Českou republiku, je 9,4%. Jasně, jsou země, které jsou na tom mnohem hůř, třeba v Bulharsku je ta míra účasti 1,7%, což asi bychom nechtěli. Naopak ty lídři, což nepřekvapivě jsou skandinávské země, Nizozemí, Slovinsko, tak jsou vždycky na 20%, včetně těch covidových let. Třeba Švédsko, které je úplně v tomto ohledu nejlepší, tak v tom posledním roce má míru účasti 36,2%. Když bych to měl vyhodnotit, tak velmi jednoduše, podle mého soudu, nic moc. Češi se příliš, zejména ve srovnání s vyspělými evropskými státy, nevzdělávají.
Tím nástrojem, jak získávat kvalifikaci, tedy je další vzdělávání, jak jsem řekl, máme i systémové nástroje. Budeme hovořit hodně o národní soustavě kvalifikací, ale máme i jiné systémové nástroje, například rekvalifikace, což je samo o sobě velmi dobrý nástroj, užitečný pro řadu jednotlivců, ale když se na ní podíváme prismatem té účasti a na ta čísla, která jsem tady vytáhnul ze stránky z Ministerstva práce a sociálních věcí, tak 14 000, když si uvědomíme, že v České republice pracovní síla je 5 milionů lidí, z toho 1% je 50 000, tak to není ani třetina procenta. A ještě vzhledem k metodice se to promítne mnohem méně. Neboli ty systémové nástroje příliš vlastně k té účasti nepřispívají. Takže když se koukáme na takováhle data, tak nás napadá celá řada otázek, jak na tom vlastně jsme, to už jsem řekl, podle mého soudu nic moc a tak dále. Jsou ty nástroje využívány dostatečně efektivně, vědí o nich lidi, jaké jsou kompetence dospělých lidí a tak dále. Jaké jsou příčiny? Podle mého soudu největší příčina je nedostatek zdrojů. Prostě společně, ať už jsou to veřejné zdroje, firemní nebo individuální, tak prostě nedáváme dost na další vzdělávání. A proto je ten výsledek o té účasti takový, jaký je. Co s tím můžeme dělat? Otázka je, když je nedostatek zdrojů, má vůbec smysl se zabývat těmi systémovými nástroji, tak podle mého soudu určitě ano, protože když už někdo ty peníze investuje, tak chce, aby byly využity co nejvíce efektivně, co nejužitečněji. A proto, když jsme si kladli tyto otázky, tak jsme nakonec dali dohromady ten projekt, jehož ten název je trochu takovým tím žargonem evropským, projekt to systémové prostředí pro hlubování kompetencí. Myslím, že ten zkrácený název upskilling je mnohem výstižnější a zjednodušeně bylo to v operačním programu zaměstnáno, což je důležité, protože tady je vidět spolupráce instituce ministerstva školství, spolupracuje a její projekt je financován z prostředku ministerstva práce. Specifický cíl je zvýšit kvalitu systému dalšího vzdělávání. Tak to je to, o čem budeme hovořit. Více než čtyřletý projekt za 155 milionů. Tady jsou cíle, které jsme si vytkli. Myslel jsem si, že je okomentuji krátce, ale nepůjde to, protože se dívám po očku také na stopky a už to nezačím, ale mohu vám slíbit, že kolegové o všech těch cílech budou hovořit. Jaké jsou, jak jsme se k jejich naplňování dostali a jak jsme je naplnili. Tak teď by mělo zaznít to, co jsem řekl, takže musíte věřit, co je správně. Ten výrok řekl Jan Vodňanský, písničce Pověst miláčku v roce 68. Mě zbývá poděkovat svým kolegům, ať už v tom core týmu nebo krajským koordinátorům za spolupráci, moc děkuji kolegové, bylo to pro mě radostí, ale i těm institucím a lidem, kteří nám pomohli s tím projektem NPI, MŠMT, MPSV, ale i těm stovkám lidí, kteří s námi spolupracovali v terénu, ať už to byly zaměstnavatelé, školy, autorizované osoby, hospodářská komora. Docela určitě musím vzpomenout na vynikající spolupráci s úřadem práce a tak dále. Kolegové, moc děkuji, doufám, že se někdy sejdeme zase při další spolupráci a na to řečniče teď po mně přijde Matěj Bulant a jenom dvě poznámky. To možná nevíte, my jsme s Matějem společně ten projekt připravovali před těmi 5-6 lety a zároveň Matěj má zodpovědnost za inovaci oborové soustavy a tvorbu rámcových vzdělávacích programů v odborném vzdělávání a koordinuje tvorbu všech rámcových vzdělávacích programů. Neboli jestli někdo to heslo propojování počátečního a dalšího vzdělávání, které občas vydáme, tak pro Matěje docela určitě to není jenom teze do nějakého papíru, ale je to vlastně každodenní zkušenost. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme Miroslavu Procházkovi za úvodní vhled do problematiky a jak už bylo nastíněno, požádáme o úvod i ředitele odboru kurikula odborného vzdělávání, kariérového poradenství a dalšího vzdělávání Národního pedagogického institutu, pana Matěje Bulanta. Dobré dopoledne. Já moc děkuji za krásný úvod od Mirka. A skutečně ta prezentace, kterou jsem si pro vás připravil, nebo těch několik bodů, které bych tady chtěl nějakým způsobem okomentovat, tak je přesně o tom přemýšlení, jak propojit těch 10% aktuálně se účastnících lidí v dalším vzdělávání s tím, kde se nám účastní těch lidí 100%, to znamená s tou oblastí počátečního vzdělávání, a samozřejmě zejména s tou částí, která nějakým způsobem svojí odborností připravuje lidi, studenty
na to, jakým způsobem budou pak pracovat a uplatňovat se na trhu práce. Mirek několikrát zmínil Národní soustavu kvalifikací a v tom našem uvažování tato soustava, tak má i název tato prezentace, by mohla být, měla být a věřím, že bude svorníkem, který by měl pomoci k tomu, aby jsme se v horizontu příštích let přestali bavit o tom dalším a počátečním vzdělávání, ale skutečně uvažovali o tím, že máme veliký prostor celoživotního učení a máme tam různé nástroje, různé cesty, jak se v něm pohybovat. Byla zmíněna inovace oborové soustavy, tak velice krátce a v rychlosti vám ji představím, o co se vlastně jedná. V tuto chvíli v podstatě přemýšlíme nad tím, zda tak, jak aktuálně ta naše soustava oborů v odborném vzdělávání vypadá, jestli je aktuální, jestli dobře reaguje a připravuje pro potřeby trhu práce, ale samozřejmě nejenom pro potřeby trhu práce, ale i pro to, aby člověk mimo jiné věděl a uměl se celoživotně vzdělávat, protože to je strašně důležitá kompetence, říkáme ji klíčová, a to jsou přesně jako aspekty, které při přemýšlení nad tím, jak by do budoucna soustava oboru měla vypadat, zahrnujeme a přemýšlíme nad tím. To je první fáze delšího procesu, který souvisí s proměnou kurikula, to znamená to, co chceme, aby se v odborných školách učilo, nejenom ten obsah, ale zejména jaké kompetence by absolventi škol měli získávat. A pro nás ani tímhletím ta podpora nebo ta cesta nekončí, protože plánujeme jako intenzivní podporu těch našich návrhů, těch našich změn, tak, aby se co nejlépe, nejefektivněji propsali do života škol. Takže tam vidíte ten třetí pilíř, to je řekněme ta podpora implementace, což jako je strašně vznešené slovo. A pro nás je úplně klíčové, aby jsme připravili dobře strukturované materiály pro školy, se kterými můžou v ideální podobě okamžitě pracovat. A to je ten náš koncept modulí školních vzdělávacích programů. Teď budu velice stručný, ale ty otázky jsou jako naprosto zásadní a všechny se nám promítají do přemýšlení nad tím velkým prostorem celoživotního učení. Jak zajistit větší flexibilitu potřeba měnícího se trhu práce? Máme tady AI, máme tady technologie a na světě je opravdu jenom pár lidí, kteří si vůbec troufnou predikovat, co nás čeká v příštích 10 letech. Takhle intenzivně se proměňující etapě dějin jsme se ocitli a je to naprosto klíčové, jakým způsobem na to vzdělávání té celoživotní perspektivě má a mělo by reagovat. Diskuze nad tím, že máme příliš oborů, tak vůbec nechci za teďka tady jít do nějakého velkého detailu, ale často se mluví o tom, že ten systém oborů, tak jak ho máme v tuto chvíli, spíše reaguje nebo popisuje potřeby trhu práce někdy 20, 30 let zpátky, možná i 40. Kdy ty proměny nebyly tak intenzivní, ta struktura, zejména průmyslová, byla jakoby jasněji nastavená, byla tam mnohem lépe nebo celistvěji ukotvená ta provazba mezi oborem a na to navazujícím povoláním nebo profesí. Tuhle tu jistotu anebo tuhle tu transparentnost i díky těm změnám ztrácíme a musíme samozřejmě přemýšlet nad tím, jakým způsobem to do té oborové soustavy promítnout. No a to, co tady neustále opakuji, o čem mluvil i Mirek, 10% je strašně málo pro oblast dalšího vzdělávání, protože sice málo kdo si troufne predikovat, co nás čeká, nesmyslu nějakých jako třeba profesí za 5-10 let, ale všichni ví, že to, co získá člověk počátečním vzdělávání, není ten konečný stav a že bude minimálně 3x až 5x za svůj život člověk pravděpodobně měnit buď zcela anebo částečně profesi a na to samozřejmě nějakým způsobem navazující kvalifikaci.
Tady máme nějaké principy a už jsou to spíše jakoby ty kroky, které v rámci inovace realizujeme. Řeknu je velice rychle. Chceme připravit tu novou oborovou strukturu na základě širších odborných základů. A na to navazuje ten další bod. Na ten širší odborný základ by měla navazovat nějaká škála kvalifikačně pojatých profilů. A to je přesně ten prostor, to je ten svorník, to je to místo pro národní soustavu kvalifikací. Protože věříme, že zatímco ten širší odborný základ by měla být taková ta neměnná, stabilnější část toho vzdělávacího systému, potažmo rámcových vzdělávacích programů, tak naopak ty kvalifikační profily i díky národní soustavě kvalifikací by se mohl neustále aktualizovat podle té pro nás zatím neznámé budoucnosti. To znamená, v tuto chvíli, zejména u učňovských oborů, postupujeme tou cestou, že chceme vytvářet plnou provazbu profesních kvalifikací z té oblasti dalšího vzdělávání ve vazbě na ty širší obory v prostoru počátečního vzdělávání. Do budoucna věříme, že ten model by měl vypadat tak, že pokud se objeví nějaký nový požadavek na trhu práce, na požadavek na novou kvalifikaci, tak díky národní soustavě kvalifikací jsme schopni ty potřeby popsat a díky takto postavenému kurikulu jsme schopni v podstatě v řádu několika měsíců let propsat tyhle ty požadavky do školních vzdělávacích programů té dané škole, která si zvolí tu nově vytvořenou profesní kvalifikaci. Poslední bod, který bychom určitě chtěli do té inovované soustavy do budoucna vtisknout, je pozdější volba specializace, která samozřejmě souvisí s tím, že řada studentů si volí příliš brzy a není úplně rozhodnuta o té své konečné, o té své finální vzdělávací cestě. A děje se nám to, že spousta lidí neustále přestupuje mezi obory, není úplně spokojená s tou volbou. Takže tohle je další důležitý aspekt, princip té naší inovace. Pokud bychom měli větší prostor, tak bych vás samozřejmě strašně rád seznámil s tím celým konceptem, jak je postavená vlastně celá ta inovace, jak přemýšlíme o rámcových vzdělávacích programech, ale to není úplně účelem téhleté konference. Tady skutečně nejdůležitější informací je, že do budoucna plánujeme, počítáme a pracujeme na tom, aby jsme minimálně na systémové úrovni, což je ta úroveň, kterou naše instituce primárně řeší, vytvořili co největší prostor pro co nejefektivnější a žádané hlavně celoživotní učení. A možná za 10 let nebudeme mít 10%, ale budeme mít těch procent minimálně na úrovni toho zmiňovaného Švédska. Moc děkuji. Děkujeme panu Matěji Bulantovi a nyní vás zvu ke zhlédnutí krátkého videa. Jak by měl vypadat takový ideální rozhovor mezi kariérovým poradcem v oblasti dalšího vzdělávání a uchazečem o práci, respektive kvalifikaci? Pojďme se na to společně podívat. Co já si počnu? Co já si počnu? Co vás tak trápí? Hledám práci. A v čem je problém? Jsem vyučená obuvnice. A kdo by dneska hledal obuvnici, když se skoro všechny boty vyrábí v zahraničí? Třeba nebude tak zle. Něco jiného než ty boty třeba neumíte? No, ještě umím docela obstojně hrát na harmoniku. No, to by asi na obživu moc nebylo. Ještě něco dalšího v zásobě nemáte? Párkrát jsem pomáhala kamarádce s přípravou slavnostních hostin a rautů.
Byla jsem v tom docela dobrá. Vidíte, to už je lepší. Jenomže na to nemáte žádný papír ani žádný doklad. A jak to můžete dokázat? Tak jestli to umíte opravdu dobře, nějaký doklad, myslím, byste určitě získat mohla. To jakože bych někoho podplatila? No samozřejmě ne. Prostě z toho uděláte zkoušku. To jako jde. Jakože si někam přijdete, uděláte z čehokoliv zkoušku a dostanete na to papír, že to umíte? Představte si, že to jde. Samozřejmě nemůže to být úplně cokoliv, musí to být něco, co je takzvaně žádané na trhu práce, co firmy potřebují, na co jsou ochotné někoho zaměstnat. Nějaký peníz za vykonání zkoušky si musíte zaplatit, ale pokud tu zkoušku uděláte, dostanete celostátně platný doklad s kulatým razítkem, s vodoznakem, jako ve škole. Vaší šancí je Národní soustava kvalifikací. Co to je? Všechno vám ukážu. Dáme si k tomu kafičko? Děkuju. Tak co tady máme? Zkusíme rovnou tu gastronomii, ne? Co tomu říkáte? Kvalifikace z oblasti gastronomie jako na dlani. No to je dobré. Vidím tady kvalifikaci příprava studené kuchyně. To by mohla být moje parketa. Tady vidíte, co by měl umět každý, kdo chce získat kvalifikaci příprava studené kuchyně. No a to bych snad mohla zvládnout. V levém svislém panelu si můžete otevřít hodnotící standard, kde najdeme všechny požadavky zkoušky. Je tu detailně popsáno, co všechno se po vás u zkoušky bude chtít. No, něco bych se asi musela doučit, ale jinak toho moc není. K tomu by vám mohl pomoci nějaký krátký kurz. Vidíte, že zkouška není žádná brnkačka. Je plánovaná na 5 až 7 hodin. Proklepnou tam člověka pořádně. Prostě ze všeho, co je ve standardu. A on musí u všeho prokázat, že to umí. No to je docela hustý. To víte, není to žádná závěrečná učňovská zkouška nebo maturita, kde žáka znají a stačí, když si vylosuje nějakou úlohu. Tady přijde člověk z ulice, o kterém nevědí nic, tak si ho musí pořádně proklepnout. Vyzkouší si to ze všeho. Ale díky standardu zase docela dobře víte, co po vás budou chtít. A co neumíte, můžete se doučit. To bych zvládla. Já myslím, že bych to zvládla. No a kdo bude vlastně tím zkoušejícím? Zkoušku musíte složit u některé takzvané autorizované osoby. Seznam všech autorizovaných osob pro každou kvalifikaci tu máme taky. Já jsem z Vysočiny. Já už tady vidím jednu autorizovanou osobu z mého kraje. Máte tady telefony i e-mailovou adresu. Není problém autorizovanou osobu kontaktovat a všechny potřebné detaily o zkoušce si zjistit, přesnou cenu, termín. Můžete si jich zeptat na nějakou možnost doučení toho, co třeba úplně neovládáte. Dobře. Tak už víte, co si počnete? No, určitě to nevidím až tak beznadějně, jako ještě před chvílí. Je to ve vašich rukou. Rozhodně máte o čem přemýšlet. No, to mám. Hodně štěstí. Děkuju. Dámy a pánové, pojďme k dalšímu bodu programu a tím je optimalizace sítě autorizovaných osob v systému Národní soustava kvalifikací. Za projekt Upskilling se v tomto bloku postupně vystřídají paní Nikola Drábová a pánové Miroslav Kadlec a Jan Peška. A také bych ráda přivítala naše 3 vzdálené hosty, kteří jsou v tuto chvíli připojeni online. Jejím zástupce úřadu práce paní Jana Čuhlová, specialistka rekvalifikací a poradenství krajské pobočky úřadu práce v Olomouci. Dobrý den. Dále vítám manažerku paktu zaměstnanosti Královéhradeckého kraje paní Janu Sklenářovou. Dobrý den. A také zástupce zřizovatele středních škol, paní inženýrku Pavlínu Kadrnkovou, referentku pro rozvoj vzdělávání z odboru školství, mládeže a sportu v Moravskoslezském kraji. I vám přeji dobrý den. Naši hosté se zapojí v průběhu tohoto bloku, ale u našeho stolku už je připravená paní Nikola Drábová, která je garantkou pro optimalizaci sítě autorizovaných osob a taky v tuto chvíli předávám slovo.
Dobrý den, já velmi děkuji za slovo a rovnou bych přišla k tomu našemu hlavnímu tématu nebo tematickému bloku, který se zabývá otázkou, co je optimální síť autorizovaných osob, jak ten proces optimalizace vypadal, jaké měl výsledky a tak podobně. My když jsme se snažili zodpovědět ty základní otázky, co to vlastně znamená ta optimální síť, co by měla splňovat, jak by měla vypadat, jakou by měla mít vlastně konkrétní podobu, tak jsme vycházeli z nějakých tří základních pilířů. Když hledáte optimální stav, řekněme, můžeme si to nazvat jako nějaký ideální stav, je potřeba se zeptat, pro koho ten ideální stav by měl být. Určitě odpovědí v případě Národní soustavy kvalifikací je ten koncový uživatel, to znamená ten občan, můžeme tomu říkat klidně dospělý jedinec, až nezužujeme ty pojmy jenom na občany. Ten dospělý jedinec má přísluší k nějaké sociální skupině, ta sociální skupina je nějak velká, má nějakou charakteristiku a tak podobně. A protože se pohybujeme ve vodách dalšího vzdělávání, kvalifikací, trhu práce, tak si pojďme teďka definovat nějakou základní potřebu toho občana, toho dospělého jedince. Jeho základní potřeba v tomto kontextu je být zaměstnatelný, případně si práci udržet, zvýšit svoji kvalifikovanost nebo nějaký svůj význam na tom trhu práce. Jak toho dosáhne? Velmi jednoduše. Tím, že získá nějakou kvalifikaci nebo si tu kvalifikaci zvýší. Nicméně, aby byla splněna ta podmínka té zaměstnatelnosti nebo toho udržení zaměstnání, tak je potřeba, aby ta kvalifikace, kterou ten člověk získá, odpovídala nějakým aktuálním potřebám trhu práce. Čím se dostáváme k našemu druhému pilíře, a to jsou zaměstnavatelé, protože kdo jiný umí definovat lépe to, co ten trh práce potřebuje a co je aktuálně poptáváno. Čili definovali jsme si nějak toho občana, toho dospělého jedince, víme tedy pro jakou kvalifikaci by se měl, jakou kvalifikaci by měl získat a teď je potřeba říct si, kde je to místo, u kterého vlastně tu kvalifikaci získá. A tím nám tady do hry vstupují autorizované osoby, potažmo vzdělavatelé, kteří by měli opravdu tvořit ten prostor, ve kterém ten občan může tu poptávanou kvalifikaci získat, případně se v ní dovzdělat. Ty základní pilíře jsme potom v projektu přetavili do konkrétních kritérií, které by ta optimální síť autorizovaných osob měla splňovat. Čili ta optimální síť autorizovaných osob by měla reflektovat poptávku zaměstnavatelů po kvalifikované pracovní síle. Samozřejmě přeloženo do řeči Národní soustavy kvalifikací, čili do profesních kvalifikací. Měla by reflektovat potřeby cílových skupin občanů a nabídku stávajících i potenciálních autorizovaných osob, potažmo vzdělavatelů. A protože se pohybujeme na poli Národního pedagogického institutu, tak těmi autorizovanými osobami vzdělavateli pro nás primárně byly střední školy. Pokud ty tři množiny dáme dohromady, tak ten průnik by nám měl vlastně tvořit to optimální místo, to, kam my se chceme dostat, aby opravdu ta optimalita byla nastavena. My jsme do toho v projektu přidali ještě takový čtvrtý rozměr, řekněme, geografického rázu, a to je zohlednění národních specifik a nějaké regionální dostupnosti pro ty občany, tak aby opravdu všechny ty tři kritéria, která jsme si nastavili, aby splňovala i nějaká, aby do ní byly promítnuty i nějaká regionální specifika. Ta kritéria my jsme zpracovali, nějak jsme si je definovali, analyzovali a zpracovali jsme je do něčeho, čemu říkáme doporučení pro optimalizaci sítě autorizovaných osob. Ten dokument vznikl pro každý kraj zvlášť tak, aby opravdu byla dodržená nějaká ta regionální specifika. To doporučení tedy obsahuje několik částí. První část, my jsme si ty části pojmenovali pracovně fragmenty, tak nějak jsme si je očíslovali, abychom se v tom trošičku vyznali a i pro ten terén to bylo čitelnější. Ten fragment 1 tedy mapuje poptávku zaměstnavatelů po profesních kvalifikacích. My jsme vycházeli jednak z nějakých národních analýz, výstupů projektu, jako je Kompas, který se zabývá predikcemi trhu práce, jako jsou iniciativa Průmysl 4.0, snažili jsme se do toho zapracovat i nějaký vliv té covidové situace. A abychom právě zohlednili ty regionální specifika, podnikli jsme i nějaké vlastní šetření mezi regionálními zaměstnavateli s
tím, že ty zaměstnavatele samozřejmě byly vybrány tak, aby tvořili nějaký reprezentativní vzorek, to znamená, byly tam různě velcí zaměstnavatele z různých segmentů trhu práce a tak podobně. Druhý fragment mapuje nabídku stávajících a potenciálních autorizovaných osob, potažmo vzdělavatelů. Kdy jsme zase přihlíželi k tomu, jak ten kraj má školy rozvržené jednak prostorově, jednak co se týče oboru vzdělání, jaké ty školy mají zkušenosti, postoje s národní soustavou kvalifikací. V rámci nějakého vlastního šetření jsme si vlastně stanovovali takový náš interní parametr, ukazatel, který jsme nazvali pracovně potenciál pro získání autorizace, kdy jsme si vlastně očíslovali ty střední školy, dávali jsme jim nějaké body, abychom opravdu nějakým způsobem byli schopni vyčíslit, zhmotnit ten jejich potenciál. Fragment číslo 3 se potom věnuje potřebám cílových skupin občanů. Ty cílové skupiny občanů byly v tom daném kraji vždy zmonitorovány, jaké se tam vůbec nacházejí, jaké mají početní zastoupení, jaké mají charakteristiky a pro každou tu cílovou skupinu byly vybrané vhodné profesní kvalifikace. Jenom pro představu dám příklad, ty cílové skupiny byly například nezaměstnaní, cizinci, osoby se zdravotním postižením nebo osoby 55+ a podobně. To doporučení vykrystalizovalo v návrh nějakých konkrétních optimalizačních kroků, čili popis kroků, zjednodušeně řečeno, co se má stát proto, aby ta síť autorizovaných osob opravdu dosáhla toho optimálního stavu v tom daném regionu, v tom daném kraji. Když budu hodně konkrétní, v podstatě se jedná o návrh na vznik nových autorizací. Můžete v tom doporučení najít skutečně návrh pro konkrétní školu, na konkrétní profesní kvalifikaci, tak aby to opravdu bylo zaměřeno v co největším detailu. Tak, aby opět byla zachována nějaká regionální relevance, tak každý ten fragment i to doporučení jako celek byly projednány s klíčovými aktéry v daném kraji. To znamená, aby opravdu to tvořilo ten dokument nějaký konsenzus napříč těmi klíčovými hráči v tom daném regionu, případně kraji. To doporučení obsahuje návrh na konkrétní autorizace, tady můžete vidět nějaké krajské rozložení. Dohromady bylo navrženo 728 nových autorizací u 195 škol. To je obrovské číslo, čili nám to opravdu jako reflektuje to, jak obrovský potenciál ten terén pořád má. Důležitá věc, kterou je potřeba zmínit, ty profesní kvalifikace, které byly navržené pro autorizaci, byly z 62% krajsky specifické. To znamená, že nebyly navržené v žádném jiném kraji než v tom jednom konkrétním. Tak, aby opravdu byla zase zachovaná, nebo nám to reflektovalo nějaké to krajské specifikum a tu situaci v tom daném kraji. Tak, to byl nějaký návrh, se kterým my jsme vlastně vykročili do terénu a započal ten proces optimalizace. Jak se nám ten proces povedl? Když se setkáme s tou realitou. Ty výsledky optimalizace si můžete prohlédnout v tabulce podle jednotlivých krajů. V celkovém čísle jsme byli vázáni samozřejmě nějakým projektovým indikátorem, který jsme měli splnit, který činil 200 nových autorizací. Ten indikátor jsme naplnili. Pozorní počtáři si všimnou, že když sečtete všechny čísla ve všech krajích, tak vám vyjde o něco větší číslo. Je to i z toho důvodu, že ta etapa té optimalizace pořád dobíhá a ještě dobíhat bude a časově se dostaneme i vlastně na dobu po skončení projektu. Díky nějakým doprovodným aktivitám projektu a dalším činnostem nám kromě středních škol do hry vstoupily i instituce jiné, kdy tedy autorizace byly v 15% případů získány ze strany jiné instituce, než jsou střední školy. Bylo to děleno zhruba půl na půl mezi firmy a pro mě třeba velké překvapení, vysoké školy projevily velký zájem o získávání autorizací v systému národní soustavy kvalifikací. Když se podíváme na rozvržení těch profesních kvalifikací, pro které tedy byly autorizace získány, zhruba polovina těch profesních kvalifikací byla součástí našich analýz, ať už to byly ty jednotlivé fragmenty nebo to doporučení jako takové. Důležité je říci, že my jsme ty analýzy zpracovávali v nějakém čase a ten čas byl před 2 až 3 lety.
Což nám zdůvodňuje tu druhou polovinu těch profesních kvalifikací, které byly autorizovány vlastně mimo výseky těch našich analýz. Typicky to byly profesní kvalifikace, které reagovaly na nějakou specifickou situaci na tom trhu práce, ať už hovoříme o trhu práce v národním kontextu nebo v tom regionálním. Zpravidla bych dala příklad, to byly profesní kvalifikace z oblasti elektro, kde se změnily vlastně legislativní podmínky. Byla to fotovoltaika, byly to gastroobory nebo gastrooblast, protože ta zažívá určitou renesanci po tom covidovém období. Tak, když se podíváme na ty výsledky optimalizace trošičku jinou optikou, a to tou krajskou, tak můžete vidět, že tady máme nějaké profesní kvalifikace, které byly autorizovány ve větším množství krajů. Popisuje to, nebo je na tom vidět, že to jsou přesně ty profesní kvalifikace, které jsem zmiňovala před chvilkou, že reagují na nějakou aktuální situaci, převážně teda národního charakteru. I přesto, že tady vidíte, vlastně ta první profesní kvalifikace byla autorizovaná hned v 7 krajích, což není úplně malý počet. Nicméně i přesto, že tady jsou takové profesní kvalifikace, které byly autorizovány ve vícero krajích, podařilo se nám 70% profesních kvalifikací, pro které byly získány autorizace, stále si drží to krajské specifikum. To znamená, že opravdu pro ně ty autorizace byly získány pouze v jednom kraji. A pokud vás zajímá, jaké autorizace byly získány ve vašem kraji, jak se ta optimalizace povedla v kraji, který vás zajímá nebo ve kterém působíte, tak tady máte QR kód. Ten QR kód vás odkáže na stránky nebo na nástroj, který se jmenuje Padlet. Na tom Padletu uvidíte mapu České republiky. V mapě České republiky pro každý kraj je umístěn takový špendlík. Když na ten špendlík kliknete, tak se vám zobrazí výsledky získaných autorizací pro ten daný kraj, který vás zajímá nebo ve kterém působíte. Tak a já se pro tuhle chvíli s vámi rozloučím. Děkujeme Nikole Drábové a zatímco si můžete prohlédnout odkaz QR kódu, u mikrofonu se nám vymění řečníci a já bych ráda přivítala dalšího vystupujícího, pana Miroslava Kadlece, metodika pro profesní kvalifikace a autorizaci. Dobrý den a mikrofon je váš. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych rád ve svém vystoupení trochu jinými slovy, než zazněla v předchozím, okomentoval to, o čem jsme tady doposud mluvili. A chtěl bych taky vzpomenout některé jiné souvislosti. Ta první souvislost bude historická. Na prvním snímku, který jsem si pustil, vidíte konstatování, že přístup k řešení úkolu se vyvíjel. Ano, na začátku jsme hledali cesty, přístupy, jakým způsobem dosáhnout toho, čeho bylo třeba v rámci projektu dosáhnout. V pravé části vidíte složité schéma. Nebojte se, nebudu se snažit o to nějakým způsobem tím schématem procházet. Já jsem si ho sem dal, ale z jiného důvodu, z toho důvodu, že chci zmínit historické souvislosti. Tohle schéma je schématem analýzy, o kterém jsme se v projektovém týmu bavili někdy na konci roku 2019. Na konci roku 2019, zdůrazňuji to, protože to je období, kdy začaly přicházet z Číny první zprávy o tom, že se tam šíří koronavirus. A ten koronavirus skutečně udeřil. V podstatě všechno důležité, co začalo v rámci projektu, už bylo nějakým způsobem ovlivněné. Změnilo se všechno, změnily se naše životy, změnilo se postavení různých kvalifikací na trhu práce, změnil se obsah kvalifikací i jejich vzájemná jakási důležitost. Prostě změnilo se všechno to,
s čím pracuje a s čím souvisí národní soustava, soustava kvalifikací. Ta soustava, která byla a stále je v centru pozornosti, pozornosti projektu Upskilling. Než přepnu další snímek, chci zmínit ještě jednu souvislost. V souvislosti s příchodem koronaviru se stalo to, že na začátku roku 2021 jsme přišli o důležitého spolupracovníka, kamaráda, odborníka, který se velice podílel na celkovém pojetí toho projektu. Jeho jméno je Jirka Strádal a já cítím povinnost říci teď, na konci projektu, kdy bilancujeme jeho jméno, vzpomenout v souvislosti s tím, že významným způsobem ovlivnil celé to řešení. No a teď už se dostávám zpátky k současnosti. Mám tři snímky a v těch třech snímcích v levé části vždycky svítí otázka. Ta otázka není nová, tu otázku jste našli v materiálech projektu. Já se pokusím vždycky tu otázku nějakým způsobem okomentovat. Takže jak by měla vypadat optimální síť dnes a jak zítra? Od samého začátku nám bylo jasné, že projekt nemůže vyřešit všechny problémy, které existují. Takže jsme nehledali nějaký předpis, který by byl univerzálně platný, ale hledali jsme hlavně nástroje a mechanismy. Dobrou zprávou je to, že jsme nástroje a mechanismy našli. Všechno, oč jsme se pokoušeli, jsme měli možnost vyzkoušet a skutečně jsme to vyzkoušeli. Takže základní zpráva jdoucí z tohoto snímku je to, že opakování použitých nástrojů a postupů můžeme doporučit, že optimalizace sítě není jednorázová záležitost, ale je to prostě permanentní proces. A nesmírně záleží na komunikaci. S komunikací souvisí můj druhý snímek. Otázka zní, zda odráží proces hledání optimalizace sítě i potřeby zaměstnavatelů, zřizovatelů a úřadů práce. Jsou zde jmenovány tři instituce, tři aktéři. Těch klíčových aktérů, jak jsme si zvykli jim říkat, v krajích je víc, nebudu je vypočítávat, ale tyhle ty tři jsme tady nechali i z toho důvodu, že o nich ještě v další fázi konference uslyšíte. Těch příležitostí komunikovat potřeby všech krajských aktérů byla spousta. Krajští koordinátoři v podstatě zajistili, že ten proces komunikace v sítích, které postupně vznikaly nebo které navazovaly na nějaké sítě existujících, že ta komunikace byla v podstatě permanentní. Ten první bod ale zmiňuje čtyři nejvýznamnější příležitosti a souvisí to opět s tím, co bylo řečeno. To čtyři by se dalo přeložit jako 3+1. Tři, to jsou tři fragmenty, na nich stojí doporučení a jedna je to doporučení. Takže minimálně v těchto čtyřech případech proběhly ve všech krajích, a to chci zdůraznit, ve všech krajích České republiky konference a jednání krajských aktérů, jejichž výsledkem byly připomínky a případné úpravy všech těch dokumentů. Takže znovu konstatuju, komunikace v sítích fungovala a může pokračovat. Je to, řekl bych, vybavené a připravené na pokračování. Mimořádný význam, a už to tady zaznělo, možná, že jsme ovlivněni současně probíhající pilotáží výsledku optimalizace sítě, takže mimořádný význam mělo zapojení úřadu práce, tedy poboček úřadů práce v jednotlivých regionech. Ale platí obecně, komunikace skutečně je základem, na kterém to celé stojí a může stát a fungovat i do budoucnosti. Poslední otázka je, proč je
pro optimalizaci sítě tak klíčový krajský rozměr nebo krajský přístup. Téma NSK není nové. Jeho komunikace v regionech má svou historii. Víte, jsem pamětník a myslím, že jsem byl u všech pokusů, jakým způsobem tohleto téma do reálného života dostat a nastolit. A jsem rád, že můžu s klidným svědomím prohlásit, že ten projekt, o němž hovoříme, nastartoval takové pojetí, které, byl jsem o tom přesvědčen, by mohlo fungovat a taky skutečně přineslo výsledky. Krajský rozměr je klíčový i z hlediska priorit institucí, které stojí za tím. Musím zmínit Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy a v podstatě poděkovat za to, že ten přístup, který byl navržen v projektu, schválilo a doporučilo ho k realizaci. Musím pochválit a zdůraznit i roli Národního pedagogického institutu, který se ujal toho řešení a to řešení zajistil. V tuto chvíli jsem na konci mého vystoupení a než se nadechnu k poslední větě, tak chci říct asi tolik. Ano, za sebe vidím tři klíčové pilíře. Tím prvním jsou nástroje, mechanismy a všechno, co s tím souvisí. Na druhém místě, ne že by to bylo méně důležité, je komunikace. A třetí klíčový pilíř je krajský rozměr nebo krajský přístup k řešení problému. To je ode mě vše. Děkuji za pozornost. Děkuji. Přichází chvíle našich online hostů a pojďme se nyní podívat na příklady dobré praxe v našich krajích. Nejprve se podíváme do Olomouckého kraje, kde je připravená paní Jana Čuhlová. Tak, s paní Čuhlovou se nám v tuto chvíli nepodařilo spojit, takže my se přesuneme do Královéhradeckého kraje, kde je připravená paní Jana Sklenářová. Dobrý den, já vás zdravím z Hradce Králové. Jsem ráda, že mám příležitost vystoupit, protože náš kraj se dal toho, že mohl být partnerem v rámci projektu Askýry. My jsme vlastně do projektu vstoupili i ve velmi dlouhý čas, 2019, kdy v podstatě náš projekt zaměstnanosti se schválil svoji strategii zaměstnanosti a jedním z pilířů byla i oblast dalšího vzdělávání. My jako PAK působíme jako platforma, která sdružuje klíčové hráče a snažíme se společně řešit různé problémy a stavit na trhu práce a v oblasti zaměstnanosti. My jsme se velmi rádi podíleli na tom, co už tady zaznělo od mých předřečníků, to znamená na vlastně propojování s klíčovými hráči v našem regionu. Velmi rádi jsme všechny fragmenty té aktualizace momentu poučení pro optimalizace autorizovaných osob a diskutovali, jsme to v našem kraji aplikovat, vlastně uplatnit, co se dělat dál. Já úplně věřím, že se nám podaří vlastně navázat na ty aktivity, naše krajští koordinátory naše kultury realizovali. My jsme kromě které tady proběhlo a podařilo se některé aktivice v našem kraji zrealizovat, tak jsme velmi rádi prezentovali a společně s krajskými koordinátory jsme vlastně jedna která znanosti má jmenuje region a odkazí zaměstnaníregion.cz, kde máme sekci zaměstnanost, tak jsme tam udělali i tuto sekci další vzdělávání nebo celoživotní vzdělávání, kde informujeme se o co je vůbec národní kvalifikací, co jsou autorizované osoby. Prezentujeme tam naše autorizované osoby v našem regionu a v podě s těmi koordinátory jsme tam teďka dělali, zřizujeme sekci. Vlastně příklady dobré praxe, to, co se podařilo v rámci té realizace, to znamená, dáváme tam příklady našich úspěšných absolventů profesních kvalifikací. Jak už jsem říkala, my doufáme, že společně v rámci absolventů navážeme na ty další aktivity,
budeme pokračovat v těch doporučeních, která vlastně v doporučení pro náš kraj zazněla. Já jim už asi na závěr hodně reagovala krajským koordinátorům, které se tiché, protože s nimi komunikovali velmi dobře, spolupracovali a do našeho kraje spoustu zajímavých věcí a skvělých doporučení, která doufám, že ten náš trh se budou posouvat. Takže děkuji za pozornost a se rád, že to skupu mohla být. Děkujeme Janě Sklenářové a my se nyní přesuneme do Moravskoslezského kraje, kde by měla být připravená paní Pavlína Kadrnková. Dobrý den, připravená jsem, přeji všem krásné dopoledne z Moravskoslezského kraje. Já věřím, že mě slyšíte trošičku lépe, než jsme slyšeli předřečníci a než slyším sama sebe. Pro mě se tady ten kruh s projektem Upskilling uzavírá, protože my jsme, když započal ten projekt v roce 2000, nebo respektive 2019, ale když se rozšířily ty krajské týmy, což bylo v roce 2020, uspořádali pro naše střední školy setkání, kde jsme pozvali doktora tohoto projektu, pana doktora Procházku, který nám sdělil tu vize, které oni mají. Dneska vlastně je to o tom, jsme na závěrečné konferenci, kde si hovoříme, povídáme o výstupech toho projektu, takže je to jakési uzavření toho, co vlastně proběhne. A já to budu teda shrnovat z našeho krajského pohledu. Myslím si, že to byl projekt velmi, velmi užitečný. Bylo pořádáno mnoho zajímavých užitečných aktivit, byly pořádány naší krajskou koordinátorku tematická setkání, byly sdíleny příklady inspirativní praxe mezi školami a hlavním z těch cílů byla motivace škol, aby se zapojili do toho systému národní soustavy kvalifikací. A už tady zaznělo, myslím, že se to povedlo, alespoň částečně, protože u nás krají autorizací, kdy autorizovanou osobou je škola v rámci projektu Upskilling neklesl a významně stoupil. Školy mají zájem získávat autorizaci nebo získávat novou. A v našem kraji je 9 autorizací, kdy autorizovanou osobou je škola. Už tvoří téměř polovinu všech autorizací v rámci kraje, když je 428. A tady už zaznělo šetření, které se zabývá vlastně ochotou dospělé populace, se v tom dospělém věku. A já jsem se dívala na poslední šetření za náš kraj. My jako převyšujeme ten průměr České republiky. A ten podíl dospělých osob, které se podílejí na tom dalším vzdělávání v našem kraji je 12,1, což mě těší, že za Prahu je to druhá nejvyšší hodnota. Nicméně samozřejmě to číslo ještě není dostatečné a rádi jsem si dostali dále. Přiblížili se alespoň tomu průměru, který je v těch severských zemích, kde tradičně ta účast dospělé populace na vzdělávání je mnohem, mnohem větší. Tak tam vnímáme oblast dalšího vzdělávání profesních kvalifikací jako velmi důležitou a tak si v podobě věnujeme. Věnujeme se jí, dali se prostor v našem krajském projektu odborné technické vzdělávání školám, aby vznikli vlastní program dalšího vzdělávání a stali se autorizovanými osobami. Školy vytvářely programy, autorizovaly se a úplně největší zájem by byl o oblast zdravotnictví, o oblast elektro a jak už tady zaznělo, voltaických systémů. Tak nyní jsme ale ve fázi, kdy tato projekt končí a připravujeme nový projekt, který bude implementovat náš dlouhodobý záměr kraje na léta 2028.
který je ve fázi intenzivní přípravy. A tady vlastně ten výstup projektu pro kraje, už je ty sítě autorizovaných poslouchatelkovým krajím, o kterém tady bylo hovořeno, se základní podklad zpracování našeho volu v té oblasti dalšího vzdělávání. Tak, z mé strany všechno. Na závěr bych ráda poděkovala naší krajské koordinátorce paní Jirce Hájovské, která, jak jsem zmínila, opravdu tady vedla fantastická setkání se školami, motivovala je, dělala příklady inspirativní praxe a za to jí teda patří skutečně velký dík všem těm, co stáli vlastně vystupují za projektem Upskilling, v rámci něho vznikly praktické vlastně výstupy, které jsou užitečné pro tu oblast dalšího vzdělávání. Tak děkuji moc za pozornost. Přeji krásný den. Také děkujeme, přejeme krásný den a my se nyní přesuneme do Olomouckého kraje, kde už je připravená paní Jana Čuhlová. Dobrý den, doufám, že tentokrát se slyšíme. Ráda bych vám řekla, nám byla inspirací doporučení pro optimalizaci sítě autorizovaných osob v Olomouckém kraji. Vybrala jsem dva příklady, jeden z oblasti strojírenství a jeden z oblasti IT. Když jste v projektu Upskilling identifikovali potřebné profesní kvalifikace, vyšla jako potřebná mimo jiné profesní kvalifikace strojírenství technik konstruktér. To je profesní kvalifikace, o kterou dlouhodobě mají zájem jak vzdělavatelé, tak by ji rád finančně podpořil úřad práce pro rekvalifikace. A víme, že na trhu práce jsou volná místa, že lidé, kteří budou to profesní kvalifikací prošli, se určitě uplatnili. Když jsme s panem doktorem Pospíšem, což je náš krajský koordinátor pro projekt Upskilling, mluvili o tom, jaké potřebné profesní kvalifikace byly doporučeny, zarazili jsme se právě u téhle profesní kvalifikace, protože jsme si uvědomili, že na jedné straně je potřebná na trhu práce, ale na druhé straně je v národních soustavě kvalifikací už od roku 2016. A nejenom v Olomouckém kraji, ale v celé České republice pro ní vlastně není žádná autorizovaná osoba. A tak jsme přemýšleli, proč, když je tady poptávka ze strany zaměstnavatelů, úřadu práce, když je popsané, tak co tady vlastně ještě chybí a schází. A říkali jsme si, že možná je ta profesní kvalifikace náročná, protože chce osvojit. Možná, že ji tak být nejenom ten, kdo by případně rozhodl pro zkoušku z této profesní kvalifikace, ale možná ji tak vidí i vzdělavatel, možná ji tak vidí i zaměstnavatele. Možná, že škola, která by mohla takovou tu profesní kvalifikaci učit, si řekne, no jo, ale to by chtělo hodně času, bylo by to náročné pro naše učitele, bylo by dlouhodobě ještě dalším úvazkem. Možná, že byl problém s tím, že by někteří lidé tu profesní kvalifikaci nedokončili, možná, že by někteří museli zkoušky, možná, že je spíš a praktičtější pro školu zkusit to formu kráceného studia strojírenství, kde vlastně účastník získá nejen čas, jen tu profesní kvalifikaci, aby získala úplnou profesní kvalifikaci. Možná, že je problém i v tom, že zaměstnavatelé vědí, že ve výrobě smí profesní kvalifikaci neosvojí a dávají přednost tomu, aby lidé fungovali ve výrobě a neočekávají vlastně takto složitou profesní kvalifikaci doplní během zaměstnání. Možná, že lidé v strojírenských firmách, o kterých si mohli myslet, že by je tato profesní kvalifikace mohla zajímat, mají poměrně velkou zaměstnání, kariéry do budoucnosti přímo, a nepotřebují, necítí potřebu vstupovat ještě do takto náročného vzdělávání. To jsou všechno spekulace. Jsme to neověřovali a když jsme to neověřovali, tak nevím, přesně. Ale odnesli jsme si v Upskillingu vědomí, že toto není profesní kvalifikace, kterou bychom mohli jednoduše vyzkoušet tak, že si najdeme vzdělavatele a že nabídneme uchazečům a zájemcům o zaměstnání, aby do této profesní kvalifikace vstoupili. Víme, že kdybychom tuto
kvalifikaci chtěli vyzkoušet, tak budeme muset vytvořit podporované prostředí nějaké speciální podmínky. Možná bychom museli mimo vzdělávatele najít ještě také zaměstnavatele, který by souhlasil s tím, že účastníky kvalifikace přijme po učení kurzu do pracovního poměru, nebo bychom museli provést nějakou reklamní kampaň. Prostě víme, že tohle je oblast, na které musíme postupovat opatrně, že by byla hodně zajímavá, ale že by se na ně museli speciálně připravit. Takže za to vděčím a vzkvělím. Pak bych řekla ještě jednou zkušenost úplně opačnou z oblasti IT. Ke konci projektu Upskilling byl spuštěn také národní plán obnovy a v jeho rámci úřad práce pilotně zkouší realizaci tzv. Kurzů digitálního vzdělávání. A v jejich rámci jsme zkoušeli také profesní kvalifikace, které v oblasti IT vyšly jako potřebné v našem kraji. Ale profesní kvalifikace, jako třeba návrhář software, tester softwaru, programátor, specifikací a podobně. Tady máme úplně opačnou zkušenost než s tím strojírenským technikem konstruktérem, bez toho, že by úřad práce nějak facilitoval zájem o kvalifikace. Okamžitě se ozvali lidé z řady zájemců o zaměstnání, kteří tak z řady uchazečů o zaměstnání, kteří si nebudí a hledají lidi. Do kurzu se přihlásili a zatímco v projektu Upskilling se snažili vytvořit tu regionální síť, a já souhlasím s panem Kadlecem, že je to stejný, tak právě v profesích IT se ukázalo, že není tak důležité, aby ta síť byla regionální, protože vzdělavatelé nabídli spoustu distančních kurzů. Ty distanční kurzy nabídly renomované firmy z Prahy, zrovna z Ostravy, a někdy jim naši klienti dávají přednost před rekvalifikacemi místních firm. Takže jsme byli velmi příjemně překvapeni tím, že o tento typ kurzů byl velký zájem. Kurzy se bez problémů nakoupili, čeli i o prázdninách. Byly dostupné projektu Národní plán obnovy nejenom finančně, ale byly dostupné také prostorově a byly dostupné i časově, protože účastníci měli možnost se přihlásit třeba večer nebo víkend. Takže tohle je, která běží sama, třeba ji nějak zvlášť facilitová. Určitě přetrvá naše projekty a náš pilotní projekt v rámci Národního plánu obnovy a určitě je to věc, která bude úspěšná. Já bych chtěla na závěr poděkovat Pospíšilovi za inspiraci, za spolupráci a byla jsem ráda, že se mohla projektu Upskilling zapojit. Děkuji za pozornost. Moc krát děkujeme a na závěr nám shrne své postřehy k této tématice zástupce hlavního manažera projektu Upskilling, pan Jan Peška, který je připravený u nás ve studiu. Máte slovo. Děkuju. Dobrý den, přeji všem. Zaznělo tu již to podstatné, slyšeli jste tvrdá data, slyšeli jste o výstupech, výsledcích příslušné aktivity. Já se pokusím o jakési shrnutí z nadhledu, zasazení do nějakého kontextu. Pohovořím i o možné budoucnosti, jak by se mohla, nebo my doufáme, že se bude dále ubírat. My se asi nemusíme přesvědčovat vzájemně o tom, že žijeme v bezprecedentně rychlé době, kdy si už nikdo nevystačí s kompetencemi, se znalostmi, dovednostmi, které získal ve škole v průběhu svého vzdělávání a že jsme v podstatě všichni odsouzeni k tomu se celý svůj život učit. A nebude to jenom takové to učení plíživé, jaké zde bylo v podstatě vždy, ale učení se a přizpůsobování se světu, který se mění zásadně nejenom v průběhu desítek let, ale mnohdy i v průběhu onoho vzdělávání, i toho profesního vzdělávání. Dneska má většina mladých jistotu, že ty profese, pro které se oni připravují, tak tu za roky, maximálně desítky let nebudou. A nebo se budou stejně jmenovat, ale zásadně se promění a zejména se bude muset proměnit kompetenční výbava těch, kteří budou chtít v dané profesi uspět.
Ono to, můžeme na to nahlížet jako na něco složitého, těžkého, ale ona je to zároveň příležitost. Je to něco, co nám poskytuje i druhé, třetí, čtvrté šance. A oni se nebudou proměňovat jenom profese, ale bude se proměňovat i život okolo nás, občanský život. A my budeme muset upgradeovat své znalosti a dovednosti i proto, aby jsme uspěli v tom prostém životě. Dnes si nikdo nemůže stěžovat na nedostatek dat a informací. Zásadním problémem ale je se v těch informacích zorientovat. A to samé platí i pro vzdělávání. Dnes najdete nespočet kurzů, vzdělávacích materiálů, na všechno máte nějakou podporu, ale opět, problém je zorientovat se v nabídce a porozumět jí. Tady je velká příležitost pro úřady práce, pro školy, které se rovněž v následujících letech, oni se proměňují už teď, ale zásadně se patrně promění i v následujících letech. Školy, slyšíte o tom, školy jako centra celoživotního učení, úřad práce jako místo, které se již neorientuje už ani dnes, ale do budoucna se ten akcent ještě změní. Nebude se orientovat pouze na nezaměstnané, ale na všechny lidi, kteří potřebují pomoct uspět na trhu práce. My jako NPI jsme byli poměrně progresivní společně s ministerstvem školství, s MPSV, když jsme před 20 lety začali vyvíjet nástroj, který nám právě umožňuje párovat nabídku a poptávku na trhu práce a původně byl zaměřen zejména na počáteční vzdělávání, na další vzdělávání a dnes se ukazuje, že má i velký vliv na vzdělávání mladých, čili na počáteční vzdělávání, na to školní vzdělávání. My jsme v posledních 20 letech, kdy se Národní soustava kvalifikací, nebo téměř 20 letech vyvíjela, tak jsme se na začátku orientovali zejména na tvorbu toho systému. A spolupracovali jsme samozřejmě se zaměstnavateli, kteří byli ty, kdo definovali požadavky trhu práce, které se promítly do jednotlivých profesních kvalifikací, ale gro té komunikace se odehrávalo na úrovni Hospodářská komora, Svaz průmyslu, centrální úřady. My jsme poprvé až s upskillingem se dostali na tu poslední míli, na to místo, kde se ten veškerý biznis odehrává, to znamená k vám do regionu. O výsledcích jsme slyšeli. Já chci ale zdůraznit, že ty hmatatelné výsledky, o kterých velmi často hovoříme, to znamená doporučení, pilotáž, optimalizace sítě autorizovaných osob, že jsou určitě důležité, ale nejsou tím jediným. To, oni jsou v podstatě prostředkem a tím hlavním cílem je komunikace, kooperace všech zúčastněných stran právě na té poslední míli, v tom terénu, kde se to všechno odehrává, vzdělávání, uplatňování se. Co dál? Určitě nekončíme, končí projekt, ale zůstává tady NPI, zůstává ministerstvo školství a my tím, že máme v každém regionu pracoviště, tak máme možnost protahovat všechna ta témata až k těm koncovým uživatelům, až k těm koncovým kooperujícím a toto bude probíhat. Je nesmírně důležité, abychom pokračovali dál a dál, hráli roli těch moderátorů diskuzí. Nejde to samozřejmě bez vás, vy jste ti nejdůležitější, školy, zřizovatelé škol, regionální zaměstnavatelé, regionální pobočky úřadu práce, ale my tu nadále budeme proto, aby jsme vám pomáhali, aby jsme vám dělali nějaký základní support, protože se ukazuje, že to je ta cesta, jak Národní soustavu kvalifikací využívat v rámci celého jejího potenciálu. Je přirozené, že já, který jsem spojil s NSK už více než třetinu svého života, tak jí věřím. A prosím a vyzývám i vás, abyste jí také zkusili věřit a
Pokud k tomu budete potřebovat nějakou podporu té víry a důvěry, tak se na nás klidně obraťte. Já vám děkuju za pozornost. Děkujeme Janu Peškovi, který nám krásně uzavřel téma optimalizace sítě autorizovaných osob v systému Národní soustavy kvalifikací. A já bych z tohoto místa chtěla ještě jednou poděkovat všem řečníkům, konkrétně Nikole Drábové, Miroslavu Kadlecovi a Janu Peškovi a také našim vzdáleně připojeným hostům, paní Janě Čuhlové, Janě Sklenářové a Pavlíně Kadrnkové. Zdravíme vás, ještě jednou děkujeme a mějte se hezky. A nám se mezi tím tady u stolečku vystřídali další dva hosté, protože další blok nese název Krajské sítě koordinátoři a klíčoví aktéři trhu práce. Takže u našeho stolku sedí Taťána Vencovská, která je garantkou pro krajské sítě a platformy, a také Radim Stejskal, který je hlavním koordinátorem. Oba pracovali společně s krajskými koordinátory na úkolech, které se odehrávaly ve všech krajích, a dohlíželi na to, aby měli jednotný postup a výsledky. Taťáno, Radime, máte slovo. Dobrý den. Dobrý den. Vám také přejeme hezké dopoledne. A chtěli bychom vám představit ve stručnosti práci krajských koordinátorů. My jsme se s Radimem věnovali stručně tomu, aby práce krajských koordinátorů byla systémově jednotná a zároveň, abychom respektovali krajská specifika. Chceme vám teď poskytnout jenom určitý přehled o tom, co se dělo, a tu hlavní část té jejich práce bychom rádi, kdyby prezentovali oni sami, krajští koordinátoři, kteří v podstatě denně ve svých regionech posunovali povědomí o národní soustavě kvalifikací i o dalším vzdělávání kupředu. Já bych chtěl na začátek vyzdvihnout výběr krajských koordinátorů, který se opravdu povedl. Spoustu z nich nemělo vůbec žádné zkušenosti s dalším vzděláváním či s národní soustavou kvalifikací. A vlastně to bylo, proč si myslíme, že to krásně fungovalo. Všichni si navzájem pomáhali, spolehlivě a rychle se zapracovali, což jsme s Táňou opravdu vítali. Práce krajských koordinátorů byla zásadní pro všechny naplánované činnosti v našem projektu. A teďka si je představíme a podíváme se na ně. První vlastně tou činností byla komunikace a spolupráce s partnery v krajích. Ta se odehrávala po celou dobu vlastně působení krajských koordinátorů a na začátku se především jednalo o získávání a analyzování dat a informací. Klíčovou byla také komunikace, nebo klíčové bylo také komunikace se zaměstnavateli, vzdělavateli a úřady. Jednalo se především o návštěvy institucí s cílem informovat o našich aktivitách, o našich činnostech. A také jsme hlavně věnovali velkou pozornost podpoře a informovanosti národní soustavy kvalifikací. To máš pravdu. O národní soustavě kvalifikací je potřeba mluvit při každé příležitosti. Připadá mi totiž, že ten skvělý nástroj je doposud nedoceněný. A proto jsme se věnovali ve velkém rozsahu i podpoře autorizovaných osob. A tahle část práce, podpora procesu autorizovaných osob a autorizací, koordinátory i hodně bavila. Myslím tím třeba komunikaci s autorizovanými osobami. Organizovali jsme vzdělávací a informační setkávání pro autorizované osoby. A ve snaze zabezpečit co nejlépe tok informací k autorizovaným osobám vznikl i koncept pravidelného diskuzního fóra, které jsme pořádali ve spolupráci s oddělením NSK, s panem Richardem Veletou a s Nikolou Drábovou. Zabezpečili jsme také řadu vzdělávacích a informačních setkání pro autorizované osoby a zcela nová byla příležitost Národní platformy autorizovaných osob. Ta se konala dvakrát do roka a přinášela zajímavé informace a podněty. Oni, ti koordinátoři, vlastně dělali jen to, co lidé obvykle dělají. Co myslíš, Radime? Určitě. Jak to myslíš, Táňo? No, předávali si informace, ověřují je, přemýšlí o nich v kontextu, komu to prospěje
a co jim to má ukázat? Máš asi pravdu. Bylo toho hodně. O sdílení informací a vzájemném učením se. Šlo často o předávání a sdílení informací napříč cílovými skupinami nebo účast na různých akcích v krajích nebo v odborných skupinách. Zajímavým konceptem pro všechny byly inspirace z krajů, což byla forma setkávání věnovaná těm nejlepším příkladům z krajů, které je možné doporučit dál. Jak si už říkala na začátku, Táňo, snažili jsme se dát jednotný koncept, ale i prostor pro vlastní krajskou tématiku. A tak proběhla řada setkání v krajích na různá témata, která byla žádána. Velmi významnou výměnu informací nebo velmi významná výměna informací také probíhala při příležitosti zajištění workshopů s podporou Národní soustavy kvalifikací, ale o té budou mluvit kolegové. Ještě je třeba, aby zazněla nějaká čísla. Hodně pozornosti jsme věnovali organizaci a zajištění setkání klíčových aktérů trhu práce a setkání autorizovaných osob. Ta proběhla každá 168krát. Tato setkání probíhala v online prostředí, ale zabezpečili jsme i 14 minikonferencí v krajích a jak už jsem říkala, novým konceptem byla ta Národní platforma autorizovaných osob. Ta se konala 6krát, každých půl roku zhruba. A měli jsme možnost informovat autorizované osoby o tom, co je zajímá. A řešila se také problematika různých profesních kvalifikací, kterých byly určité změny, například pro gastronomické obory, ale také třeba v oboru lektor dalšího vzdělávání. Celkem se našich akcí, které jsme v krajích pořádali, účastnilo cca 6 000 účastníků z různých organizací, škol, firem, úřadů. A to jsme do toho nezapočítali účast na workshopech, které jsme pořádali s kolegy z klíčové aktivity číslo 4. Je za námi široké spektrum činností, organizování, síťování, komunikace, předávání informací a práce s nimi. To, co se nám dařilo, bychom rádi předávali dál. Také se můžeme například těšit na materiál, který vzniká pod rukou našeho metodika Mirka Kadlece a opírá se o zkušenosti a praxi našich kolegů koordinátorů v krajích. Když o těch koordinátorech stále mluvíme, pojďme se na ně podívat. Tady jsou. Děkujeme Taťáně Vencovské a Radimu Stejskalovi za krásnou fotografii na závěr. V další části naší konference budeme v sekcích A a B, se kterými jste se už možná potkali při přihlášení. Sekce A je zaměřená na další vzdělávání a bude tam na vás čekat Markéta Drdová, která je koordinátorkou projektu Upskilling pro Jihočeský kraj, a také Miroslava Dolejšová, která je koordinátorkou pro Karlovarský kraj. Sekce B je pro vás připravená s tématem kvalifikace a pracovního trhu a tady se můžete těšit na Blanku Hájovskou, koordinátorku pro Moravskoslezský kraj, a Jiřího Pospíšila, koordinátora pro Olomoucký kraj. Jakým způsobem to bude probíhat? Sekce A bude probíhat přímo tady ve studiu, takže pokud si zvolíte Ačko, zůstáváte přihlášeni a za chviličku se s vámi spojí již zmiňovaní hosté. Pokud jste si ale zvolili sekci B, pak vás v tuto chvíli poprosím, abyste se odpojili od této konference a následně si přes e-mail, do kterého jste dostali odkaz na sekci B, přihlásili znovu do Teamsu, kde na vás už zmiňovaní hosté budou čekat. Po ukončení v sekci B je potřeba, abyste se odpojili a znovu se přihlásili sem k nám do hlavního studia. Nejde to bohužel udělat zároveň, ale snažili jsme se to udělat tak, aby ten průběh byl pro vás co nejhladší. Takže užijte si vaše sekce a uvidíme se za 20 minutek.
Dobrý den. Děkujeme našim kolegům za úvodní vhled do práce krajských koordinátorů a vítáme vás nyní v sekci, která je věnována vzdělavatelům a autorizovaným osobám. Já se jmenuji Mirka Dolejšová a toto je moje kolegyně Markéta Drdová a obě pracujeme v krajích jako koordinátorky projektu Upskilling. Společně shrneme to, jak vypadá naše spolupráce s vámi, tedy školami, vzdělavateli a autorizovanými osobami. Naši činnost v rámci krajů můžeme rozdělit do takových 4 hlavních kategorií. Jedná se o komunikaci, ať už na krajské či celostátní úrovni, a dále jde o poskytování informací, a to všem spolupracujícím subjektům. Další významnou činností je individuální podpora a takzvaná optimalizace sítě autorizovaných osob. A nyní bych požádala, Markéto, tebe, zda bys nám mohla více přiblížit jednotlivé kroky, které jsme v rámci krajů dělali v oblasti komunikace. Je to jednoduché, Mirko. Komunikace byla a stále je hlavním prostředkem a zároveň cílem naší činnosti. Už v roce 2020 jsme oslovili 100 autorizovaných osob a 1500 zaměstnavatelů z celé republiky. Současně jsme kontaktovali střední a vysoké školy, zřizovatele a další subjekty. Oslovených subjektů byly 1000 po celé republice. A doufám, že všem osloveným se s našimi jmény pojí téma další vzdělávání, protože přesně o tom jsme se všemi komunikovali. A vás, vzdělavatelů, škol i autorizovaných osob, jsme se hodně ptali. Například, jak vám další vzdělávání funguje, nebo jak využíváte Národní soustavu kvalifikací. Komunikovali jsme osobně, ale také na společných setkáních a webinářích, na které jsme zvali hosty, kteří se problematikou vzdělávání dospělých zabývají. A opravdu se nám to dařilo. Například v Ústeckém kraji jsme zaznamenali naprosto fantastický úspěch, když řada partnerů v červnu tohoto roku konstatovala, že teprve aktivity našich kolegů rozhýbaly společné setkávání aktérů v kraji. Například úřadu práce, zřizovatele, zaměstnavatelů a vzdělavatelů. Že taková platforma v kraji naprosto chyběla a jsou za ně vděční. Tak to je opravdu úspěch. Komunikace podle mě přinesla jen samé benefity. Například jsme od vás získali mnoho podnětů pro další rozvoj Národní soustavy kvalifikací. Nebo jste také po účasti na našich akcích navázali spolupráci mezi sebou. A to je skvělé, protože od začátku se snažíme vytvářet propojenou síť lidí se stejným záměrem. Mirko, jak to bylo teď nedávno v Ostravě, prosím tě? V Moravskoslezském kraji potěšila naši kolegyni zkušenost, kdy si na červnové minikonferenci postěžoval zástupce střední školy služeb a podnikání z Ostravy Poruby, že nemá firmu pro praktické vyučování žáků. Na to zareagoval přítomný Moravskoslezský pakt zaměstnanosti, který doporučil firmu a propojili se školou. No a aby toho nebylo málo, podařilo se nám více propojit autorizované osoby s našimi odborníky z oddělení NSK. Kromě našich setkání k tomu nyní slouží i diskuzní fóra. Jedná se o formát jakési online poradny. Každý měsíc se mohou autorizované osoby ze 2 až 4 krajů republiky přihlásit a klást dotazy týkajících se jejich praxe. V této tradici budeme pokračovat i v příštím roce. Přesně tak. Cílem našich vzájemných setkání bylo předávání zkušeností, a to nejen v rámci daného regionu, ale uspořádali jsme i seriál online setkání napříč celou Českou republikou, nazvaný Inspirace z krajů. Zde jsme společně s různými aktéry představili, co se v daném kraji v oblasti vzdělávání odehrává a na který se mohli připojit účastníci z ostatních míst naší republiky a přenést si tak inovace i do svých regionů. A to mě přivedlo, Mirko, ještě k jednomu inspirativnímu příkladu, tentokrát z Pardubického kraje. Střední škola průmyslová chemická Pardubice se díky našemu setkání propojila dokonce s armádou České republiky, pro kterou nyní zajišťuje školení. Za mě propojování na prvotřídní úrovni. Obecně nás ale velmi potěšil i zájem různých státních institucí o téma vzdělávání dospělých. Zapojila se ministerstva, zřizovatelé středních škol, úřady práce nebo i živnostenské úřady. To je důležitá zpráva právě pro vás, vzdělavatele, protože součinnost a podpora institucí je klíčová. A shrnuli téma komunikace, zřetelně vnímám, že se díky ní po 3,5 letech trvání našich aktivit o tématu vzdělávání dospělých výrazně více hovoří a téma začíná být vnímáno jako důležité napříč různými typy organizací a institucí. A za to patří dík určitě i vám.
My jsme se samozřejmě během naší práce setkali se spoustou příběhů jednotlivých občanů, pro které byla zkouška z NSK jednou a někdy i jedinou možností, jak si splnit svůj sen, případně nalézt lepší uplatnění na trhu práce. Jedním z takových příběhů je i zkušenost s komunikací se živnostenským úřadem, kde získání osvědčení z profesní kvalifikace umožňuje u většiny živností získání živnostenského listu. A my se na jeden takový příběh můžeme nyní podívat. Jsem lékař a rád peču. Rozhodl jsem se otevřít si cukrárnu. Prošel jsem kurzem v rámci Národní soustavy kvalifikací a vykonal profesní zkoušku z oboru cukrář. To stačilo živnostenskému úřadu a mám svoji vlastní cukrárnu na náměstí. Tak, to byly léčivé zákusky od pana doktora z Moravskoslezského kraje. Mirko, a když jsme tu mluvili o našich setkáních a předávání informací týkajících se vzdělávání dospělých a NSK, jaká témata měla největší ohlas? Mohu určitě vypíchnout seminář na téma ISKA, který pro nás připravila zástupkyně autorizované osoby z Karlovarského kraje, která s tímto informačním systémem denně pracuje a mohla tak kromě prezentace odpovídat i na konkrétní dotazy účastníků. Navíc ta spolupráce nadále trvá a je možné i v případě potřeby stále kontaktovat. Dalším velmi zajímavým tématem, kterému jsme se věnovali, bylo téma, jak se stát autorizovanou osobou, a nebo navazující online setkání povinnosti autorizované osoby. To pomohlo třeba v Plzeňském kraji k rozhodnutí paní ředitelce střední průmyslové školy dopravní, která se pak autorizovala pro dvě úplné profesní kvalifikace autoelektrikář a autolakírník. Každé z našich setkání bylo vždy organizováno tak, aby účastníci mohli klást prezentujícím dotazy a soustředili jsme se na to, aby se nejednalo o přednášky na dané téma, ale abychom vám usnadnili práci a pomohli v každodenních činnostech. No a to byla témata pro autorizované osoby, ale co třeba školy, které autorizované nejsou? Pro střední školy jsme připravili vedle workshopů i online seminář, kde jsme prakticky ukázali, jak je možné pracovat s Národní soustavou kvalifikací i v případě, že škola není autorizovanou osobou, ale může celý tento systém využít například při tvorbě školního vzdělávacího programu. Při komunikaci se školami jsme se snažili především o to ukázat plusy, které jim využití NSK a autorizace přináší. A autorizované střední školy mají výhodu, že si u nich mohou zájemci složit nejen zkoušku z úplné profesní kvalifikace, ale i zvýšit stupeň vzdělání, tedy například výuční list. Je to skvělá příležitost, obzvlášť pro ty, kteří už nemají žákovský, ale ani studentský věk. Podíváme se na další příklad z praxe. Je mi 38 let. V 17 letech jsem musela odejít z učení a celý život mě trápilo, že mám jen základní školu. Až nyní jsem se dozvěděla, že si mohu zvýšit kvalifikaci přes úplnou profesní kvalifikaci kuchař a složit závěrečné zkoušky na střední škole. Konečně. A mám i lepší plat. A říkám si, že tento optimistický příklad z Jihočeského kraje ukazuje, že člověku dělá dobře uzavírat nedokončené kapitoly svého života, i kdyby se zpožděním. V Budějovicích se to povedlo. Když se, Mirko, vrátím k předávání informací, naši partneři nedostávali a nedostávají informace jen online, na dálku. Určitě ne, Market. Po celou dobu jsme v krajích pro naše kolegy a partnery fungovali jako podpora i individuálně. Osobně jsme navštěvovali všechny aktéry trhu práce a při optimalizaci sítě autorizovaných osob jsme se zaměřili především na školy, kterým jsme pomáhali třeba s administrativou při nových autorizacích. Komunikovali jsme nejen s těmi, které se dalšímu vzdělávání již věnují, ale i s těmi, které mají potenciál se do vzdělávání dospělých zapojit. Ano. A například na střední škole obchodu, gastronomie a služeb v Hradci Králové významně pomohly osobní konzultace našich kolegů. Škola v minulosti byla autorizovanou osobou, z důvodu sloučení o autorizace ale přišla. A došlo tam i k personálním změnám a celé další vzdělávání se zcela zastavilo. S podporou našich kolegů se aktivity znovu nastartovaly a dokonce škola původní nabídku rozšířila o více profesních kvalifikací. Nyní jich má 13. Tak to je skvělé. Z praxe také víme, že díky NSK se koníček může stát zaměstnáním. Opět se můžeme společně podívat na příběh ze života, kde se nám přesně tohle stalo.
Jsem instruktorem lezení na skalách. V našem městě moji horolezečtí kamarádi postavili lezeckou stěnu a požádali mě, ať vedu kroužky mladých lezců. Musel jsem si dodělat zkoušku instruktora lezení na umělých stěnách. Hlavně proto, že jsem profesionál a nikdy bych nemohl učit lidi, pokud bych sám vše nezvládl. Ano, a sportovní profesní kvalifikace nabízí například Pedagogická fakulta Jihočeské univerzity svým studentům. Tam se přesně toto dá uskutečnit. Market, většina našich aktivit směřovala k optimalizaci sítě autorizovaných osob, o které jsme dnes již slyšeli od našich kolegů. Pojďme se nyní společně podívat, čeho konkrétně jsme v kraji v tomto směru dosáhli. Jak si Mirko říkala, kolegové už představili výsledky, čísla. Já sdělím postřehy z naší komunikace se školami, kterým jsme představili seznam potřebných profesních kvalifikací. Některé školy se autorizovat nechtěly. Nejčastějším důvodem byl nedostatek lidí, kteří by se problematice věnovali, ať už jako lektoři nebo jako administrativní pracovníci. Také si některé již dříve autorizované školy stěžovaly na to, že byl o další vzdělávání malý zájem. To jsme chápali a nikoho jsme do autorizací nenutili. Řada škol ale šla do autorizací s odhodláním a často jasným plánem. A důvody k autorizaci měly různé. Některé se například autorizovaly přímo na míru pro nějakého partnera, nejčastěji firmu. Ano, to se skvěle povedlo třeba ve Středočeském kraji. Zde se Střední průmyslová škola a Vyšší odborná škola Kladno spojila s firmou Schaeffer Meng kvůli profesní kvalifikace obsluha CNC obráběcích strojů. A po zkušenostech chce dále autorizaci programátor CNC. Firma chce do školy posílat své zaměstnance na dovzdělání i na zkušenou, protože si vytváří své vlastní školící středisko. Další školy si autorizaci udělali především pro své žáky. Chtějí jim tak nabídnout rozšíření portfolia. Žáci odejdou ze školy nejen s výučním listem nebo maturitou, ale i se zkouškou z profesní kvalifikace navíc. A nebo žáci, kteří neuspějí u závěrečných zkoušek, nemusí ze školy odejít naprosto bez kvalifikace. A pro tohle využití jsme zaznamenali například autorizace pro profesní kvalifikace cukrář, chůva, pracovník v administrativě nebo zámečník. Dvě střední školy v Libereckém kraji si teď žádají o autorizaci pro profesní kvalifikaci obsluha motorové pily. Školy to vnímají jako pozvednutí portfolia na vyšší oficiální úroveň. No a v Olomouckém kraji má Vyšší odborná a Střední odborná škola Automobilní Zábřeh nově několik moderních autoelektrikářských kvalifikací. A my nyní můžeme jednu z nich vidět. A některým školám perfektně funguje spolupráce s místními úřady práce. A zájemců třeba není mnoho, často jen 3 až 4. Těmto školám takový počet ale vyhovuje a své motivované dospělé žáky si hýčká. Mirko, a s jakými zajímavými profesními kvalifikacemi jsme se při autorizacích potkali? Řada potřebných kvalifikací se objevila shodně v rámci celé České republiky, například pro stavebnictví, gastroobory nebo strojírenská odvětví. Ovšem během optimalizace došlo k autorizaci třeba profesní kvalifikace čalouník, barista nebo rytec skla. Ale chystají se i nové. Ve Zlínském kraji jde o obuvnické obory, které bohužel pomalu zanikají v počátečním vzdělávání a NSK je zde skvělou alternativou. No a v Jihomoravském kraji se nyní tvoří zcela nová profesní kvalifikace zahradní terapeut. To je opravdu zajímavé. Jako poslední informaci k optimalizaci musím rozhodně uvést, že i když byla soustředěná na střední školy, autorizovaly se i školy vysoké a dokonce i firmy. Jsou to také nepostradatelní hráči ve vzdělávání dospělých. No a funkčnost optimalizované sítě jsme se pokusili i pilotně ověřit a finančně jsme podpořili téměř 500 osob, které dostaly příspěvek na získání kvalifikace. Skvěle to zafungovalo například u slečny Ivety z Vysočiny, která předčasně opustila střední školu a dlouho nemohla najít vhodné zaměstnání. Nyní si udělala zkoušku z profesní kvalifikace prodavač/prodavačka a nastoupila na kvalifikovanou pozici v Jihlavě. Skvěle. Vlastně všechna zatím skládnutá videa nám představila příběhy právě z pilotáže. A nyní se podíváme na poslední z nich, tentokrát z Prahy. K
Když jsem byla na mateřské, neměla jsem hlídací babičky a u nás v okolí nebyla žádná mateřská centra. Tak jsem se rozhodla, že ji založím sama. Nechtěla jsem nic dělat mimo zákon, proto jsem se přihlásila do kurzu chůva pro děti v dětské skupině. Hodně se o dětech naučila, složila zkoušku a tady vidíte moji nově otevřenou hernu pro děti. Zaměstnávám dvě důchodkyně, které si zkoušku také dodělaly. A chůva nás také přinesla k závěru. Představili jsme vám krátký výčet toho, čím vám zatím mohl být upskilling užitečný. Kdybychom měli vypíchnout pár hlavních bodů, které mohou vést k úspěšné realizaci dalšího vzdělávání, byly by to asi tyto. Je dobré si stále připomínat, že další vzdělávání má smysl. Využijí ho žáci, studenti, veřejnost, firmy. Nestraťme chuť ho podporovat, prosím. I když společnost zatím další vzdělávání mnohdy nevnímá jako příliš potřebné. Všichni společně propagujme důležitost celoživotního učení. Vy, jako vzdělavatelé, můžete k dalšímu vzdělávání přistoupit různě. Je možné nabízet vzdělávání dospělých pomocí kurzů, které mohou, ale nemusí být dle NSK. Pokud se rozhodnete vzdělávat nebo rozšířit portfolio profesních kvalifikací podle zákona 179/2006 sbírky, pak jsme vám samozřejmě na krajské úrovni nadále k dispozici, ať už se jedná o informační či administrativní podporu. Určitě. K dalšímu vzdělávání vám poskytneme maximum informací. Je dobré mít je na jednom místě. Po konferenci od nás obdržíte složku plnou informací, kontaktů, odkazů. Bude určená jak pro začínající, tak už pro aktivní vzdělavatele. Nezapomínejte na propagaci. Je třeba, aby se široká veřejnost dozvěděla, že právě vy jste tou institucí, která vzdělávání dospělých zajišťuje, organizuje a pořádá. Aktuální nabídka dalšího vzdělávání musí být nedílnou součástí vašich webových stránek nebo na sociálních sítích. Je třeba se tomuto tématu věnovat a pravidelně tyto informace aktualizovat. Děkujeme vám všem za vaši aktivní, téměř čtyřletou spolupráci. Byli a jste skvělí a byla radost s vámi komunikovat a sledovat vaše aktivity. NPI vám bude stále partnerem i v tématu vzdělávání dospělých. Dovolte mi také poděkovat, a to nejen za skvělou spolupráci, ale i za vaši dnešní pozornost. Další vzdělávání zůstává i po skončení projektu Upskilling nedílnou součástí hlavních témat Národního pedagogického institutu České republiky a krajská pracoviště pro vás tedy budou i nadále fungovat jako kontaktní místa v případě dotazů, námětů a samozřejmě i podpory. Dámy a pánové, opět se vám hlásím z našeho studia. Doufám, že jste si informace ze sekcí užili bez nějakých technických problémů. Pokud přeci jen nějaké byly, nesmutněte. V chatu máte odkaz na obě sekce, takže se k ním můžete vrátit a zároveň po skončení tohoto programu dostanete v e-mailech odkaz na celou konferenci, takže se jistě můžete k programu vrátit. No ale my už se posuneme dál a naším dalším bodem programu je v rámci projektu Upskillingu proběhl v České republice sběr dat pro druhý cyklus mezinárodního šetření PIAC. Co PIAC zkoumá, proč, jak a jaké výsledky v minulosti výzkum přinesl, tak to už nám řekne milý host, který sedí u stolečku, paní Michaela Rešová. Vítám vás a tímto bych vám ráda předala slovo. Dobrý den, já velice děkuji za slovo a v rámci svého příspěvku bych vás ráda seznámila s mezinárodním výzkumem dospělých PIACem. PIAC je jedna z aktivit, která probíhala v rámci projektu Upskilling a jak už napovídá jeho anglický název, jedná se o výzkum dovedností dospělých. A ti dospělí, kterými se zabýváme, nejedná se o všechny dospělé, jsou to dospělé v ekonomicky produktivním věku, ti, kteří se pohybují na trhu práce od 16 do 65 let. A je to takto omezené, protože chceme vědět, jakou máme kompetentní, flexibilní, adaptibilní pracovní sílu. A proč si vůbec takovou otázku klademe a kdo vůbec ten výzkum požaduje, kdo ho zadává? Není to nikdo jiný než Organizace pro hospodářskou spolupráci
spolupráci a rozvoj OECD. A tento výzkum OECD připravilo a po členských zemích požaduje zapojení, protože OECD má veliký zájem na to, aby země rozvíjely dovednosti svých dospělých, svých občanů, aby je nejen uměli ty dovednosti v nich rozvinout, ale aby je uměli efektivně používat, zapojovat, rozvíjet během celého života. Na PIACu je velice důležité a užitečné, že neprobíhá jenom jednou, ale že se opakuje a opakuje se jednou za 10 let. Aktuálně, a to už tady padlo na začátku, jsme realizovali druhý cyklus šetření PIAC. A ten první nám proběhl před těmi 10 lety v letech 2011 až 2012. A díky tomu jsme schopni nejen vyhodnotit, jak jsme na tom teď, ale jak jsme se posunuli po těch 10 letech. Už taky také padlo, PIAC je mezinárodní šetření a mluvila jsem o tom, že se zapojí členské země OECD, ale i další země. Na mapě teď vidíte ty země, které se po boku České republiky účastnily současného druhého cyklu, dohromady je to 31 zemí. Vidíte, že se jedná především o země Severní Ameriky a země Evropy, ale máme také představitele Jižní Ameriky, máme tam Nový Zéland, máme tam také vybrané asijské země. Takže to jsou ti naši spolubojovníci, kteří se zapojili do současného cyklu výzkumu a my se můžeme v rámci těchto zemí srovnat, jak na tom v dovednostech jsme. A já stále mluvím o dovednostech, o jaké dovednosti se vlastně jedná, jaké dovednosti si PIAC vymezil, aby zkoumal. Jsou to 3 okruhy dovedností a je to čtenářská gramotnost, numerická gramotnost a řešení problému. Posluchači vidí teď krátké příklady u jednotlivých těch dovedností, já už je nebudu číst, já jenom shrnu, co jim společné. Společné jim je to, že se jedná o práci s informacemi, o orientaci v informacích, o jejich využívání, o jejich nakládání s informacemi pro to, aby jsme dosáhli svých cílů nejen v pracovním životě, ale v našem běžném občanském, společenském, praktickém životě. A všechny tady ty dovednosti se týkají práce s informacemi a už se tam vůbec nerozlišuje, jestli ty informace jsou nedigitální nebo digitální. Předpokládáme, že v současném světě se potřebujeme orientovat ve světě digitálních informací, takže tady všechny ty informace a ty dovednosti mají v sobě tu digitální komponentu, nemáme nic zvláštního jako digitální dovednosti. A proč se zabýváme právě těmito dovednostmi, protože dovedností je celá řada, tak proč právě tyto? Vymezila je takto OECD z toho důvodu, že jsou to dovednosti, které v dnešní době jsou naprosto klíčové a nepostradatelné pro to, aby jsme se zapojili na trhu práce, ale také v našem společenském životě. Ty dovednosti nejenže jsou klíčové, ale co je na nich velice užitečné, je to, že jsou přenositelné. Ta dovednost, jakmile se jednou rozvine, je vypracována, taky uplatňujeme napříč širokou škálou situací. Už jsem říkala zase v práci, v občanském životě, v rodinném životě a podobně. A ty dovednosti nejsou nám vrozené. Není to něco, co bychom nemohli měnit. Je to něco, co můžeme zapracovat do svých kurikulí, do programů rozvoje dalšího vzdělávání, vzdělávání dospělých. Takže to jsou dovednosti, které nejenom, že jsou velice důležité, ale můžeme s nimi pracovat a ty jednotlivé státy je mohou rozvíjet. A už to nemusím tolik opakovat, řada mých předřečníků to zmínila, jako žijeme ve světě, který se tak hrozně rychle mění, trhy práce jsou proměnlivé, nestálé, děje se řada společenských a ekonomických krizí a tyto dovednosti jsou to, co v tom světě potřebujeme. A už to nemusím dál rozvádět, protože prakticky každý, kdo mluvil přede mnou, o tom to jako mluvil a proto jsme i v jednom projektu, proto PIAC patřil do upskillingu, protože máme tato společná východiska. Jak probíhal současný cyklus výzkumu, nebo jak vůbec PIAC k těm informacím dospívá, k těm, kterými se zabývá. Základní princip je, protože to děláme ve 31 zemích, musíme všechno mít přísně standardizované a mezinárodně srovnatelné. Mě se občas ptají lidi, jestli si ty dotazníky sami vymýšlíme, jestli to jako plánujeme sami. To vůbec není pravda. Každá z těch 31 zemí, co se účastnila, má přesné plány a strategie toho, co musí vykonat od překladu dotazníku po školení tazatelů, postupujeme přísně srovnatelně a proto pak můžeme ty výsledky i mezi zeměmi srovnávat. Jako budeme si jistí, že když zjistíme nějaký rozdíl, že je to opravdu tím, že máme jinak kompetentní populace, není to, že jsme výzkum organizovali nějak jinak.
určitě není to potřeba zdůrazňovat, plyne to jakoby samo sebou, ale přesto nemůžeme zkoumat celou populaci. Bylo by to naprosto nepraktické a drahé, proto jako v řadě jiných sociologických administrativních šetření se dotazujeme jenom nějakého vybraného souboru těch lidí 16 až 65 let, ale ten soubor je vybraný tak, aby přesně reprezentoval celou tu populaci. Na to se samozřejmě také velice dbá. Není to žádná nereprezentativní anketa, je to skutečně relevantní vypovídající vzorek. A každá ta země má stanovenou minimální velikost toho výběrového souboru a pro velkou řadu zemí a stejně jako Českou republiku to bylo 5 000, což je skutečně poměrně mimořádně velký vzorek. Naše respondenty dotazoval ve výzkumu tazatel. Řada třeba posluchačů zná, že dnes je řada šetření po telefonu nebo online, tak to se netýkalo PIAKu, protože má řadu takových specifik, proč by to online nebo telefonicky nešlo, vždyť tam musel být tazatel. A tazatel s respondentem prošel dvě části. První tam byl dotazník na vzdělání, na pracovní aktivitu, na postoje, zdraví a další záležitosti, které se pojí se s dovednostmi a proto pak můžeme zkoumat souvislost dovedností a těchto různých faktorů. A pak, co už bylo na respondentovi samotnému, bylo asi hodinový kognitivní test k samostatnému vyplnění, kde procházel řadou takových jako praktických úkolů, ve kterých dokládal, ukazoval ty dovednosti a ty úkoly simulovaly naprosto běžné každodenní situace. Jenom rychle ukážu, jak ten test mohl vypadat. Ten respondent mohl mít třeba takovou jakoby tabulku a graf a v zadání viděl, že je tam nějaká nesrovnalost, na kterou má přijít, což je něco, s čím se setkáváme v pracovním životě, ale může se to týkat i třeba jako rodič dítěte, mám něco provést, něco domluvit se školou a mám nějaké údaje a musím se v tom vyznat a pokud je tam nějaká chyba, musím to řešit, takže to je něco, co je široce uplatnitelné. Co se zatím odehrálo a co nás čeká? Ten výzkum má poměrně dlouhé období, to období je zhruba 5 leté těch aktivit a nám do toho vpadla ještě jedna zásadní věc a to byl COVID. Všechny ty aktivity sběru dat v terénu měly být původně o rok dříve, ale kvůli tomu, že nebylo možné dotazovat v terénu, jsme vše museli o rok posunout. Tedy to dotazování v terénu těch našich 5 000 respondentů končilo vlastně až letos v létě. Letos na podzim jsme odevzdali data a OECD aktuálně nazbíralo od těch zemí i ty jednotlivé datové soubory a teď je bude zpracovávat a vyhodnocovat. Takže na výsledky bohužel se nemůžeme podívat ještě teď, jak se původně na začátku projektu Upskilling plánovalo, ale můžeme se na ně těšit až příští rok a už OECD opravdu avizovalo, že ty datové soubory a mezinárodní zpráva bude v prosinci 2024, takže to bude takový hezký vánoční dárek pro ty, co se o to zajímají na ten příští rok. Ale aby jsme se naladili na to, co můžeme příští rok očekávat, ráda bych vám ukázala vybrané výsledky prvního cyklu výzkumu, který proběhl před těmi 10 lety a budeme se dívat na 24 zemí, které se toho účastnily před 10 lety. Tak jak jsme dopadli, ty výsledky jsou poměrně hezké, poměrně dobré. Já vám ukážu ty dvě oblasti dovedností, nejdříve čtenářskou gramotnost a numerickou gramotnost, jak jsme si stáli. A bylo to poměrně pěkné. Ve čtenářské gramotnosti jsme dosáhli průměrného výsledku. Vidíte červený sloupec označený šipečkou, to je Česká republika a ten tmavý šedý nebo černý, to je průměr všech těch 24 zapojených zemí. A je tam sice bodový rozdíl, který je ale statisticky zanedbatelný, takže jsme si stáli přesně jakoby na průměru. Ale jsme už poměrně jako dobré společnosti zemí. Na stejné úrovni byla například Kanada a už kousíček před námi jsou severské země, které pak celý ten žebříček vedou společně s Japonskem. V numerické gramotnosti je to podobné, ale o chloupek lepší. Tam jsme dosáhli mírně nadprůměrného výsledku. Tam vidíte, že už jsme mezi těmi modrými zeměmi, které značí nadprůměr. A jestli se dívám správně v tom, kdybychom se podívali na pořadí, byli jsme asi 9. Takže v té numerické gramotnosti ve schopnosti pracovat čísly jsme si vedli o něco lépe a velmi jako dobře v kontextu těch ostatních zemí. A vidíte, ten žebříček je opět vedený Japonskem a severskými státy Evropy. A samozřejmě, abych nezapomněla na řešení problému, na který se mě často lidé ptají, to tady neukazujeme z časových důvodů, ale měli jsme také dobrý a měli jsme průměrný výsledek v řešení problému. Ty žebříčky jsou samozřejmě velice zajímavé a všechny zajímají. Až příští rok budou výsledky PIAKu, tak první, co určitě uvidíte v médiích, budou ty žebříčky, ale není to jako všechno. Zakrývá to spoustu zajímavých rozdílů mezi zeměmi a
je strašně důležité podívat se na tom, jak si vede ta populace na různých úrovních dovedností. A PIAC, aby nám tady na to se pomohl zaměřit, tak ty dovednosti dělí na takové jakoby úrovně. Ta dovednost vlastně je nějaká škála, je kontinuální, od velmi nízké, slabé dovednosti po velmi vysokou. Tady si to můžete představit, že červený panáček, ten je na tom hodně špatně, pak je tmavě modrý panáček, ten je na tom hodně dobře a mezi tím jsou jakoby různé úrovně. A těch úrovní je 6. A ty první dvě, ta červená a růžová, to je něco, co by ty státy měly minimalizovat. Jsou to dovednosti, které nám problematizují zapojení do běžného života. Máme tak slabší úrovně dovedností, že bojujeme s nějakými běžnými situacemi, nejsme moc adaptibilní. A o té úrovně 3, od těch modrých nahoru, to už je přijatelné minimum, na které bychom většinu té populace chtěli dostat. A potom ty dvě nejvyšší úrovně, to jsou skutečně vysoké úrovně zvládání dovedností, jsme schopni zvládat velmi komplexní situace. A jak jsme na tom byli v České republice, dosáhli jsme toho, že zhruba jeden z 8 dospělých v České republice před těmi 10 lety měl velmi nízkou čtenářskou gramotnost. A když si to přepočítáme na populační čísla, je to poměrně vysoké číslo, je to 900 tisíc lidí, což vypadá, že to je opravdu hodně lidí, je to něco, na čem bychom měli pracovat. To jsou lidé, kteří opravdu můžou mít problémy se zvládáním nějakých jako běžných situací nebo určitě v těch kompetencích mají prostor, jak se zlepšovat. Ale když se podíváme na srovnání s průměrem OECD, jak to ukazují ty špičky, tak my jsme těchto slabších dovedností ve čtenářské gramotnosti měli 12%, to je ta osmina, ale v průměru OECD to bylo 15%, to něco víc. Takže sice to číslo vypadá jako veliké, ale vedli jsme si lépe než ty ostatní země. Tady promítám stejnou tabulku, ale zaměřujeme se na druhou část, a to numerickou gramotnost. Tady opět vidíme, že zhruba jeden z 8 dospělých měl velmi nízkou teď numerickou gramotnost, což přibližně je zhruba těch 900 tisíc lidí opět, ale v zemích OECD to bylo významně více, o 6% bodů více, tam to byla jakoby skoro pětina. Takže zase dobrý výsledek, který jsme viděli i v tom žebříčku, ale tady vidíme, jak se to promítá do těch jednotlivých úrovních dovedností, že v kontextu OECD jsme měli nižší zastoupení těch slabších dovedností. Ale ještě, abychom se krátce podívali na tu druhou stranu té škály. Bylo to tak, že sice jsme měli méně dospělých, kteří jsou na tom dovednostmi velmi slabě, ale měli jsme i o něco méně těch úplně nejsilnějších, těch nejpokročilejších kompetencích. Takže když si to shrneme, to, co jsem teď promítala, jaké jsou úspěchy a výzvy. Hezky jsme se umístili v mezinárodních žebřících, průměrně ve čtenářské gramotnosti a v řešení problémů, mírně nadprůměrně v numerické gramotnosti, takže určitě si můžeme držet palce, aby to dopadlo při nejmenším takhle za ten rok, až se dozvíme výsledky. Na co dá si dávat pozor, na čem bychom měli zapracovat, je to o něco nižší zastoupení dospělých s nejvyššími dovednostmi, ale zase víme, že dobře jsme na tom v tom, že ty dospělí s nejnižšími dovednostmi máme zastoupené méně, a to je dobře. To byla jenom velice krátká ochutnávka toho, co nám může říct PIAC, co nám dává. Pokud posluchače zajímá více, určitě doporučuji náš web www.piac.cz, kde najdou nejen aktuality o tom současném cyklu, ale i veškeré výstupy za minulý cyklus před 10 lety, kompletní mezinárodní i národní zprávy. A jenom nakonec kontakty, a samozřejmě se sluší poděkovat. Já velice děkuji všem kolegům z projektu Upskilling, kteří s námi stáli v poměrně náročném výkonu dotázat těch 5000 respondentům. Zejména děkuji svým dvěma kolegyním Petře Holečkové a Aně Zelinkové. Ráda bych také poděkovala agenturám, které nám sbírali data v terénu, Medianu a Stemarku, a veliký dík patří více než 5000 dospělým rozesetým po celé republice, kteří nám poskytli odpovědi, a díky nim budeme vědět, jak na tom jsme. Já vám děkuji. A my děkujeme Michaele Ršové za zajímavé informace. Dámy a pánové, čeká nás kratičká 10-minutová pauza. Já vás ještě předtím upozorním na to, jak bude probíhat další část. Čeká nás opět dělení do sekcí, tentokrát C a D. V sekci C se potkáte s tématem digitální kompetence lektorů, a tam se na vás těší pánové Robert Gamba, garant pro digitální kompetence, a Vladimír Vytvar, lektor pro digitální kompetence. A v sekci D vás čeká téma základy informační bezpečnosti, a už se tam na vás těší pánové Jiří Nosek, garant pro digitální kompetence, a Ondřej Hink, lektor pro digitální kompetence.
Dámy a pánové, vítejte zpět u nás ve studiu. Čeká nás poslední část dnešní konference. Jak dobře znají cílové skupiny Národní soustavu kvalifikací, tak to vám řeknou experti na komunikaci. Bude jim pan Pavel Novák a také Aleš Křížek u prezentačního stolečku. Pánové, dobrý den. A já bych tuto chvíli předala slovu Alešu Křížkovi, který už je nachystaný. Hezké poledne. Mí předřečníci velmi často zmiňovali Národní soustavu kvalifikací, věnovali se jí, jak co se týkalo vzniku, zaznělo tady termín jako pilotáž Národní soustavy kvalifikací, rovněž zaznělo v oblasti dalšího vzdělávání, jaké jsou vize, ale jak to vypadá z té druhé strany? Pojďme se možná dnes podívat i na to, jak dobře znají Národní soustavy kvalifikací naše cílové skupiny. Jedna z aktivit, které se Upskilling věnoval, tak bylo právě šetření u jednotlivých cílových skupin, jak dobře Národní soustavu kvalifikací znají a jak ji využívají. Pojďme se ale nejprve podívat, kdo jsou vlastně ty cílové skupiny. Zaměřili jsme se na tři oblasti. Zaměřili jsme se na úřady práce, další cílovou skupinou byly školy a samozřejmě nesměli jsme zapomenout ani na zaměstnavatele, kteří jsou velmi důležití právě v tom, aby Národní soustava kvalifikací byla funkční ve všech směrech. Před dnešní konferencí tak jste měli možnost i tipovat zmíněných cílových skupin, které právě mají nejvyšší povědomí, které nejlépe znají Národní soustavu kvalifikací. A zde jsou výsledky k začátku listopadu, jak jste tipovali. Podle vás největší povědomí má úřad práce, dále následován cílovou skupinou školy a zaměstnavateli. Naopak, když jste měli tipovat, kdo má nejnižší povědomí, tak tam jste zmínili zaměstnavatele, na druhém místě jste uvedli školy a úřady práce skončily na místě třetí, co se týkalo podle vás toho nejnižšího povědomí. Samozřejmě v dalších slidech se podíváme na to, jak dobře jste se trefili. Ale nejprve se pojďme podívat k vlastnímu šetření. To šetření je unikátní v několika směrech, protože doposavat se věnovalo Národní soustavě kvalifikací velmi mnoho času, ale je to vůbec poprvé, kdy jsme se snažili změřit, nakolik je Národní soustava kvalifikací známa a využívána. A dokonce jsme se v rámci našich aktivit zaměřili na to, jak tomu je v jednotlivých regionech. To znamená, nás zajímalo nejenom pohled celorepublikový, který jsme rovněž šetřili, ale i jak se liší například mezi sebou jednotlivé regiony a v jednotlivých cílových skupin. V roce 2021 proběhlo první kolo šetření, jehož cílem bylo zjištění, kde vlastně jsme, jak si stojíme, jak jednotlivé cílové skupiny znají Národní soustavu kvalifikací a kladli jsme si i další cíl, který jsme realizovali v roce 2022, kdy jsme pořádali workshopy. Jejich cílem bylo právě zvýšení míry povědomí a znalostí o využívání Národní soustavy kvalifikací. Byl to pro nás taková pilotáž, nakolik jsme schopni ovlivnit i v jednotlivých regionech u cílových skupin právě znalost a povědomí. A tomu jsme se věnovali ve druhém kole šetření, kde vlastně díky výsledkům ze druhého kola a porovnání s kolem prvním, tak jsme jednak zjistili, jak si jednotlivé regiony stojí a současně se nám podařilo i zjistit, nakolik jsme schopni u těch jednotlivých cílových skupin tu znalost a povědomí posunout. Dotazníkovým šetřením se podařilo získat cílovou zpětnou vazbu od cílových skupin. Měli jsme určitý vybraný vzorek, tak aby jsme stihli postihnout všechny cílové skupiny, ale samozřejmě museli jsme vybrat určitý vzorek reprezentativní, nebylo v silách zavolat každému zaměstnavateli nebo do každé školy. Nicméně, samozřejmě u pracovníků úřadu práce, tam na to jsme se obrátili na všechny, kteří mají co dočinění s rekvalifikacemi a s Národní soustavou kvalifikací, tam se dotazníků účastnilo 233 respondentů. U zaměstnavatelů to bylo téměř 1500 oslovených, přičemž, aby jsme
skutečně měli kvalitní data, tak muselo být minimálně 100 dotazovaných z každého kraje, z různého odvětví a dokonce 20 zaměstnavatelů muselo být s počtem zaměstnanců vyšších než 100 v každém kraji. A v oblasti středních a vyšších odborných škol jsme dotazovali téměř 1000 respondentů. Šetření bylo realizováno externím dodavatelem, nezávislou firmou Moore Advisory Czech Republic. No a nyní se pojďme podívat, jak ty výsledky dopadly. Samozřejmě budete mít k dispozici několik typů zpráv, odkaz vám ukážu na konec dnešní prezentace, ale abych vás neodkázal jenom na finální data a výsledky, tak pojďme se už teď podívat na souhrnná data za celou Českou republiku a jak to dopadlo. A tady se můžete každý i podívat na to, jak jste typovali, zda jste se trefili. U úřadu práce 98% pracovníků zná národní soustavu kvalifikací. Tady se nám potvrdilo, že tato cílová skupina opravdu národní soustavu kvalifikací zná velmi dobře a co je důležité, tak s ní i velmi často pracují. U škol to číslo je rovněž vysoké. 75% škol zná národní soustavu kvalifikací, ale tady, když bychom šli do většího detailu, tak tady narazíme na jedno důležité číslo, že přestože máme takto vysoké číslo znalosti národní soustavy kvalifikací mezi školami, tak pouze 37% národní soustavu kvalifikací zná a využívají. To je, myslím, velmi důležité číslo, tady určitě velký prostor pro zlepšení. A co se týká zaměstnavatelů, tak u toho osloveného vzorku v tuto chvíli 26% zaměstnavatelů zná národní soustavu kvalifikací, ale pouze 8% ji zná nebo využívá, což souvisí i s nějakým vývojem historickým a tady samozřejmě ti zaměstnavatelé potvrzují, že ta osvěta mezi touto cílovou skupinou je stále ještě na začátku. Tak různé výsledky, 98% povědomí například úřadu práce. Musím se vás zeptat, jakým způsobem jste pojali workshopy pro ty jednotlivé cílové skupiny, aby zachovali atraktivitu a zároveň splnili očekávání? Dobrý den. Ano, nebylo to jednoduché, ale povedlo se nám to. Právě na základě těchto výsledků jsme museli postavit obsah těch workshopů a stanovit priority tak, že u zaměstnavatelů jsme se samozřejmě zaměřili na zvyšování povědomí, u úřadu práce jsme se snažili zvýšit znalost pracovníků, aby lépe využívali národní soustavu kvalifikací a u škol to byl takový mix. Samozřejmě na tomto místě určitě nesmím zapomenout a velké díky našim specialistkám, bez kterých by workshopy neměly takový úspěch. A jenom v krátkosti, když se podíváme na čísla, tak proběhlo 84 workshopů, docela zásadní kampaň. Zúčastnilo se jich celkem přes 1100 osob, ten konkrétní rozpad vidíte na obrazovce, respektive kolega v prezentaci. No a jak se nám tato kampaň povedla, respektive jaké jsou výstupy z druhého kola, to nám zase řekne kolega Aleš Křížek. Děkuji vám. Pojďme se tedy podívat jenom velmi v rychlosti spíše na to, jaká data můžete nalézt ve finálních výstupech z šetření o znalosti případně povědomí systémových prvků. Máme pro vás připraveny dva výstupy hlavní, jeden velmi analytický, rozsahu zhruba 80 stran, jeden pro ty z vás, které zajímají spíše ty výsledky a závěry, tak máme pro vás připravené manažerské zprávy pro jednotlivá kola šetření a jenom taková ochutnávka, co tam můžete nalézt a na co tam můžete narazit, jak se podařilo třeba zvýšit povědomí například u úřadu práce. To vidíte tady na grafu, který je vlastně po mé straně. Tady je důležité říci, že i u skupiny, kde ta znalost je velmi vysoká, tak má smysl dále s touto cílovou skupinou pracovat, protože díky workshopům se nám podařilo zvednout detailní znalosti národní soustavy kvalifikací a zlepšit její využívání mezi jednotlivými regiony.
Detaily samozřejmě najdete výsledné zprávě. Co se týká škol, tak to je takový tenký led trošku, protože v tuto chvíli to využívání národní soustavy kvalifikací ve školách je na úrovni, ke které naši specialisté se tomu teďka věnují detailní, proč třeba to není tomu, jak bychom si přáli, aby to bylo. I u této cílové skupiny nicméně se nám potvrdilo, že došlo ke zvýšení využívání národní soustavy kvalifikací v oblastech, které původně tvůrci ani nezamýšleli. Konkrétně národní soustava kvalifikací v případě školy je nejčastěji využívána v oblasti vzdělávacích a rekvalifikačních kurzů a v současné době zejména pro tvorbu školních vzdělávacích programů. Opět velmi detailní informace naleznete ve výsledné zprávě. No a jak je tomu u zaměstnavatelů? U zaměstnavatelů znalost národní soustavy kvalifikací z těch třech zmíněných cílových skupin je v tuto chvíli nejnižší, ale na co si dokážu poukázat, tak jaká byla funkčnost vlastně workshopu u této cílové skupiny. A tady si dovolím takovou suvku, kterou zmínil můj kolega Pavel Novák, jenom pro informaci, národní soustava kvalifikací je tady zhruba 10-15 let. A za tu dobu se mezi zaměstnavateli podařilo informovat zhruba 25%, 26% o národní soustavě kvalifikací, že existuje. Nám se za dobu workshopu, které trvaly jeden rok, tak se to povědomí zvýšilo o 10%. To znamená, workshopy a ta následná osvěta určitě funguje. A slíbil jsem vám závěrečné zprávy z jednotlivých kol, komplexní i manažerské. Ty naleznete na odkaze, který vidíte po mé straně. Najdete tam detailní informace a pokud byste samozřejmě cokoliv potřebovali, tak budete mít možnost se obratit i na krajská střediska Národního pedagogického institutu. Já vám děkuji za pozornost. Děkujeme Alešu Křížkovi a Pavlu Novákovi a o závěrečné slovo bych poprosila paní Moniku Měšťanovou, vedoucí oddělení dalšího vzdělávání Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Paní Měšťanová už je vzdáleně připojená, tímto ji vítám a předávám jí slovo. Dobrý den, děkuji za slovo. Velmi ráda bych využila této příležitosti a poděkovala vám za možnost vystoupit na této závěrečné konferenci. A s radostí využiju této příležitosti poděkování všem, kteří se na projektu podíleli a kteří se zúčastnili. Já osobně jsem z projektu trvala od jeho začátku v dubnu 2019 a v průběhu celé jeho realizace až do nejnovějšího závěru, který bude v prosinci letošního roku. Kromě víze, se kterými se projekty obvykle setkávají, bych chtěla zdůraznit, že projekt byl realizován v průběhu celého období covidu. A to mělo do jeho realizace obrovské důsledky, včetně nutnosti i prodloužení z důvodu realizace mezinárodních šetření. Se všemi výzvami, s těmi, které jsou pro realizaci velkého národního projektu běžné, ale i s těmi, které nám přinesla mimořádná situace, se stále úspěšně vyrovnala. A já mohu potvrdit, že řádně naplnil veškeré indikátory, které měl. Za zvládnutí těchto dramatických chvil děkuji celému projektovému týmu v čele s hlavním manažerem Miroslavem Procházkou. Děkuji. Nicméně COVID kromě mnohého špatného přinesl i pozitivní tlak v potřeby a upskillingu, a to zejména v digitálních dovednostech. Všichni jsme se museli během krátké doby a co z ní přechopit do online prostředí. A uvědomme si, že internet bylo jediné prostředí, které v době covidu nemělo zavřeno. A ten masivní nárůst uživatelů vlastně zvládl. Také je to ta doba, kdy jsme se všichni aktivně účastnili informálního učení v oblasti digitálních kompetencí, takže z pohledu dalšího vzdělávání to byla téměř velká doba. Vím, že mezi vámi jsou osoby, které jsou čilými aktéry v oblasti dalšího vzdělávání. A díky činnosti projektového týmu se podařilo využít síť kontaktů, vytvořit síť kontaktů na osoby a instituce, které se v oblasti dalšího vzdělávání pohybují, jak v rámci regionu, tak v rámci sektoru. Díky velkému množství realizovaných online setkání jste měli možnost se vzájemně poznat
Na seminářích vystupovaly i moje kolegyně a kolegové z oddělení dalšího vzdělávání. A dobře znáte nejen mě, ale konkrétní osoby, které se na tvorbě politiky dalšího vzdělávání podílejí. Za vystoupení se anonymity s tím kolegyní a kolegům děkuji. Pro některé to může být opravdu vystoupení z komfortní zóny, ale zpětně jsme naši účast na vašich seminářích vnímali vždy pozitivně a jako obohacující zkušenost. Nedopustme, aby se tato vybudovaná síť přetrhala. Udržujme kontakty, které jsme díky projektu Upskilling získali a buďme nadále v kontaktu. Další vzdělávání je realizováno v České republice v rámci živnosti volné nebo v rámci doplňkové činnosti škol nebo jako celoživotní vzdělávání na vysokých školách. Ministerstvo školství podporuje rozvoj prostředí, ve kterém je realizováno. Témata celoživotního učení i další vzdělávání jsou součástí všech strategických materiálů z dílny ministerstva školství. V nejbližší budoucnosti jsou to témata pro neustále pokračující propojování odborného, počátečního a dalšího vzdělávání. Prostřednictvím užšího navázání rámcových, respektive školních vzdělávacích programů na národní soustavu kvalifikací. S tím souvisí i kontinuální rozvoj národní soustavy kvalifikací ve všech rolích, které soustava v průběhu implementace zákona našla a řada z nich byla tady v rámci předchozích vystoupení zmíněna. Kromě odborného vzdělávání je nutné ale podporovat i občanské vzdělávání, do kterého můžeme zahrnout jak rozvoj občanských kompetencí, tak i základní gramotnosti, jako jsou zejména digitální kompetence, ale i čtenářské, matematické, finanční, mediální, environmentální, kulturní a celá řada dalších. Nově zavedeme mikrocertifikáty jako nástroj pro různé získávání certifikátů za malé jednotky učení. Dle mého osobního názoru je klíčovým slovem v budoucnosti slovo kompetence. Na bázi kompetencí jsou založeny kompetenční pyramidy, profese absolventa, národní soustava kvalifikací, národní soustava povolání, rámcové vzdělávací programy. Je to prvek, který může být sjednocujícím konceptem jak pro oblast vzdělávání, tak i pro oblast práce. Proto si vám dovoluji záměrem vlastně nám všem popřát, abychom byli kompetentní ke své práci. Přeji vám mnoho štěstí a někdy zase třeba na viděnou. Děkuji. Děkujeme Monice Měšťanové za závěrečné slovo a já, když se podívám do svého programu, tak už tam vidím jenom poslední bod a tím jsou otázky. A otázka, která od vás přišla a na kterou bych se ráda zeptala pana Procházky, je, v jaké je fázi diskuze o uzákonění duálního vzdělávání v České republice? Na Slovensku toto již funguje. Děkuju. Tak ona to vlastně není úplně otázka na mě, dokonce ani na ten náš projekt, že to není úplně specificky naše téma v této chvíli. Na druhou stranu, nejlíp asi odpověděla Monika Měšťanová, ale myslím, že už je odpojená, protože vím, že hned po tom svém vystoupení musela běžet na nějaké jednání na ministerstvu a se zde přítomných asi na to téma, o tom tématu vím nejvíce, už jenom protože těch diskuzí na téma duální vzdělávání jsem se tu blízka, tu z dálky zúčastnil vlastně po celou dobu, co v branži pracuju. Ta snaha sociálních partnerů zavést duální vzdělávání je jako dlouhodobá s nadějí, že když tady bude duální vzdělávání, že najednou mávnutím kouzelného proutku se všechno zlepší v odborném vzdělávání. V této chvíli, a pokud potom ten zájemce chce vědět více, tak já bych ho odkázal na teď, nevím, jestli poslední, předposlední, předpředposlední číslo Učitelských novin, kde je velký přehledový článek na tohle téma od pana Husníka, což je, pokud vím, šéfredaktor Učitelských novin a odbornému vzdělávání se dlouhodobě věnuje. Ten článek, je, tam se opravdu doví o tom všechno, ale já si, a v tom je ta odpověď na tu otázku, pamatuju zaprvé, že ten návrh je zhruba v tom stavu, že už velmi brzy by měl být předložen do sněmovny. Snad do konce roku. A za druhé, obsahově ten klíčový prvek je tam stejný jako na tom zmíněném Slovensku, totiž dobrovolnost toho duálního systému. To znamená, bude to možné, ale jenom když jak ty firmy, tak ty účastníci budou opravdu chtít. A s tím jsou samozřejmě spojené otázky, jestli to je zrovna to, co v této chvíli potřebujeme, protože na tom Slovensku to funguje, ale jenom v tom malém segmentu těch, kteří do toho dobrovolně vstoupí.
což je velmi málo lidí. Takže ty otázky, a ty si samozřejmě zájemce přečte v tom článku, jsou, jestli to je to, co zrovna odborné vzdělávání v této chvíli potřebuje. Takže odkaz na článek. Ano. Děkuji vám. A pak bych se ráda zeptala paní Drábové. A mám tady otázku, s čím pozitivním i negativním jste se u škol nejčastěji setkávali během procesu optimalizace? Tak já děkuju za tu otázku. Začnu asi tím negativním, abychom končili pozitivně, tak jak se to správně má. Ta fáze optimalizace započala opravdu několik měsíců poté, co začala válka na Ukrajině. A ty školy v té době, kdy my jsme vlastně prostřednictvím našich krajských koordinátorů začali ty školy obcházet, nějakým způsobem je motivovat k tomu, aby se staly těmi autorizovanými osobami a vstoupili do toho procesu optimalizace, tak měli opravdu v té době úplně jiné problémy, úplně jiné myšlenky a bylo potřeba operativně řešit úplně jiná témata. Takže to byla jedna záležitost, se kterou jsme se potýkali opravdu jako celorepublikově, nebyly to jako na základě nějakých regionálních situací, ale skutečně to byla prostě nějaký odraz té národní situace. Co se týče těch pozitivních stránek, tak tam obrovský ohlas v tom terénu měla metodická činnost, pozice našich krajských koordinátorů a hlavně individuální přístup, který vůči těm školám vlastně projevovali. Jo, že skutečně tohle, já za sebe musím říct, že tohle je věc, která měla úplně největší efekt a nejpozitivnější efekt v tom terénu jako takovém. Děkuji vám za odpověď. A ještě bych ráda znala odpověď na jednu otázku. Jak byla zajištěna objektivita měření v rámci šetření u cílových skupin? A ráda bych se zeptala pana Nováka, jestli pro nás máte odpověď. Určitě, ta odpověď je hrozně jednoduchá. Samozřejmě vzorek respondentů jak v prvním kole, tak v druhém kole byl stejný. To znamená, ptali jsme se těch samých lidí. A i když se tam objevily určité anomálie, kdy subjekt nám v prvním kole odpověděl, že Národní soustavu kvalifikací zná, po roce odpověděl, že v životě o ní neslyšel a nezná, tak i s tím si statistika umí poradit a tyto odchylky umí očistit. Tak jo, moc krát vám děkuji. Pokud byste měli ještě nějaké dotazy, napište, my vám na ně rádi odpovíme. Dámy a pánové, z tohoto místa bych se s váma rozloučila, protože naše konference se dostala do úplného závěru. Ráda bych v tuto chvíli poděkovala všem přednášejícím. Děkuji moderátorům sekcí, také našim online hostům, kteří se k nám připojili na dálku. A samozřejmě vám všem, kteří jste si udělali čas a společně s námi jste prožili snad pro vás užitečné a příjemné dopoledne a poobědní čas. Připomínám, že záznam konference vám přijde do vašich e-mailových schránek. V tuto chvíli se s vámi loučím, mějte se krásně, užívejte si zbytku dne a třeba někdy zase na viděnou.